Dobrý den a vítejte v tomto klidném koutě, kde zvědavost může mít svůj čas a věda se může rozvíjet bez spěchu. Dnes večer nezůstaneme v současnosti. Vrátíme se daleko do minulosti. Tak daleko, že ani svět pod našima nohama nám již nebude připadat známý. To je cesta do země, která existovala před stovkami milionů let. Dlouho předtím, než vznikla města, než vznikly oceány, jak je známe, a dokonce než se mapa světa začala podobat té, kterou máte ve své hlavě, je to příběh Pangaea, jediného obrovského kontinentu, který se kdysi rozprostíral přes většinu povrchu planety a zahrnoval téměř veškerou pevninu na Zemi v jednom souvislém pásu. Je to název, který mnoho lidí zaslechlo mimochodem, schovaný mezi diagramy ve školních učebnicích nebo zmíněný v tichých dokumentárních filmech. Jen málo kdo se však zastaví a představí si, jaké to vlastně bylo. Co byste viděli, kdybyste tam mohli stát? Jaký by to byl pocit dýchat ten vzduch? Procházet se krajinou, která neměla žádné známé hranice, a dívat se na oblohu, která ještě nebyla ohraničena geografií, jak ji známe. Abyste pochopili tento svět, musíte nejprve opustit mapu, kterou máte v hlavě. Neexistoval žádný Atlantický oceán, který by odděloval Ameriku od Evropy a Afriky. Neexistoval žádný rozlehlý tichý oceán protínající střed zeměkoule. Z toho existovala jedna souvislá pevnina. Kdybyste ji mohli přejít, mohli byste začít na severu dnešní Severní Ameriky a pokračovat na východ, překročit hranice toho, co dnes nazýváme Evropou a Asií, aniž byste kdy vkročili na loď. Mohli byste se otočit na jih a projít Afrikou a Jižní Amerikou, aniž byste kdy viděli oceán rozbíjející se o horizont. Byla tam jen pevnina, která se táhla dál, než by jakýkoliv cestovatel mohl doufat, že za svůj život ujde, ohraničená jediným obrovským oceánem, který ji obklopoval jako prsten. Tento svět však nebyl klidný. Nebylo to místo ticha, zamrzlé v hlubokém čase. Země byla vždy neklidná a v době Pangaea to nebylo jiné. Pod povrchem se pohybovaly mocné síly, neviditelné, ale neúprosné. Tlačily kontinenty k sobě a spojovali je v jeden celek. Vytvářeli hory skůry, rozdělovali hluboká údolí a vyvolávali sopečné erupce, které barvily oblohu ohněm a popelem. A uprostřed této obrovské země se život odvíjel v podmínkách, které jsou pro nás téměř nepředstavitelné. Daleko od oceánu bylo klima drsné. Bez moří, která by přinášela vlhkost do vnitrozemí, se zde rozkládaly rozsáhlé suché oblasti, kde zřídka pršelo. Ta se mohla proměnit v dusivé horko, zatímco zimy přinášely kousavý chlad. Roční období byla intenzivní, vzduch suchý a obloha se zdála nekonečná, přerušovaná pouze obrysy hor v dálce nebo siluetami lesů přizpůsobených tomuto náročnému světu. I tak život zaplňoval každý kout. Části krajiny pokrývaly vysoké rostliny, zatímco v jiných oblastech se k obzoru rozprostíraly červené pouště. Po této zemi se pohybovala stvoření, která byste nepoznali. Podivné plazy, některé z rysy připomínajícími první savce, a hmyz, který byl mnohem větší než ten, který znáte dnes. Země byla živá, ale byl to jiný druh života, formovaný podivnými pravidly tohoto sjednoceného světa. A snad nejpozoruhodnější ze všeho byla absence hranic. Dnes jsme zvyklí na planetu rozdělenou oceány. Ale v době Pangaea žádné takové bariéry neexistovaly. Taka mohla pramenit v oblasti, kterou dnes nazýváme Asií, a vinout se do oblasti, která se později stala Evropou, aniž by ji zastavilo moře. Lesy se mohly rozprostírat přes oblasti, které se jednoho dne rozdělily na zcela odlišné kontinenty. Stejné druhy zvířat se mohly volně pohybovat z jednoho konce země na druhý. A to jedna nedělená země. Její povrch byl otevřený a propojený způsobem, který je pro nás dnes téměř nemožné si představit. Přes svou velikost však Pangaea nikdy nebyla trvalá. Síly, které ji vytvořily, byly neustále v pohybu. A i když ji drželi pohromadě, připravovali se ji znovu roztrhat. Taková je povaha této planety. Kontinenty se posouvají. Oceány se otevírají a uzavírají. Hory se zvedají a klesají. Ale zatímco Pangaea trvala, zanechala stopy, které jsou viditelné dodnes, formovaly evoluci života a vytesaly hluboké základy světa, který známe. Než se dostaneme k okamžiku, kdy se Pangaea poprvé začala rozpadat, musíme začít ještě dříve u sil, které ji vůbec stvořily. Abychom pochopili, jaké to bylo žít na tomto starověkém kontinentu, musíme nejprve pochopit, jak se Země spojila do jednoho celku. Příběh nezačíná jedinou dramatickou událostí, ale pomalým, neustálým pohybem. Pod našima nohama je zemská kůra rozdělena na obrovské desky, které kloužou po měkčím, teplejším materiálu pod nimi. Tento pohyb je pozvolný, měří se v centimetrech za rok.
ale za dostatečně dlouhou dobu přetváří celou tvář planety. Dlouho před Pangeí existovaly jiné superkontinenty. Roinia, Nuna a další, jejichž jména se málokdy vyslovují mimo učebny geologie. Spojili se, rozpadli se a jejich části se rozptýlily, čímž připravili půdu pro vznik Pangei. Během stovek milionů let se menší kontinenty a ostrovní řetězce srazily a spojily se do stále větších a větších pevninských mas. Každá srážka vytvořila hory tyčící se k nebi, dlouhé kamenné hřebeny a zanechala hluboké jizvy v zemské kůře. Tyto starodávné švy existují dodnes, skryté v podloží pod našima nohama. Pomalu se tyto kusy spojily, až nakonec na Zemi zůstala pouze jedna obrovská pevnina. Je téměř nemožné si představit její rozměry. Představte si, že stojíte uvnitř Pangeje, tisíce kilometrů od nejbližšího oceánu. Vzduch by byl jiný, klima drsnější. Nebyl by tu známý pocit blízkosti pobřeží ani vůně soli ve větru. Byl to svět vnitrozemí hlubokých kontinentálních srdcí, kde se roční období mohla měnit extrémně a izolace byla hluboká. A přesto právě tato izolace formovala živý svět. Mys rostl do velikosti, možná kvůli vyššímu obsahu kyslíku v atmosféře. Plazy se přizpůsobily, aby přežili v suchém horku vnitrozemí. Zatímco v jiných oblastech poblíž pobřeží vytvářely rané lesy zelené koridory pro šíření života. Právě v této tavící peci měnícího se podnebí a propojených krajin se nakonec objevili mnozí předkové budoucích tvorů, dinosaurů, savců a dokonce i raných ptáků. Samotná Země nesla stopy neustálých změn. Sky vybuchovaly a malovaly oblohu popelem, který se usazoval v půdě. Vyřezávali dlouhá údolí a přenášeli minerály z vyvýšených hor do nížin. Pouště se rozšiřovaly a ustupovaly s ročními obdobími. Tato planeta v pohybu, ale spojovaná jediným kolosálním kontinentem. A kamkoliv jste se podívali, známky této jednoty byly vepsány do kamene a nebe. I větry musely být jiné. Na moderní Zemi oceány rozbíjí a přesměrují globální vzdušné proudy. Ale v době Pangei absence těchto rozdělujících moří znamenala, že vítr mohl bez přerušení vanout přes tisíce kilometrů. Prach z vnitrozemských pouští mohl vanout až k pobřežním okrajům a dodávat živiny do vzdálených lesů. Bouře mohly putovat dále, nerušeny oceánskými hranicemi. Klima celé planety bylo ovlivněno prostým faktem, že téměř veškerá pevnina byla na jednom místě. A tak v tomto starověkém světě každý východ slunce osvětloval horizont tvarovaný jedinou propojenou zemí. Žádné vzdálené kontinenty, které by bylo možné si představit, žádné skryté země za rozlehlými oceány, jen jeden svět, celistvý a obrovský pod stejnou oblohou. Než vznikla jedna velká pevnina, byla Země velmi odlišným místem. Stovky milionů let před vznikem Pangeje byla planeta mozaikou menších kontinentů rozptýlených po celém světě a pomalu se pohybujících po hlubokém starověkém oceánu. Tyto úlomky pevniny nezůstávaly dlouho na jednom místě, alespoň ne v geologickém měřítku. Pohybovaly se, jak to vždy dělají, unášeny pomalými dopravními pásy tektonických desek. Hory se zvedaly tam, kde se srazily. Oceány se otevíraly, když se rozdělily. Každá změna se neměřila v dnech nebo letech, ale v milionech let. A přesto každý malý pohyb byl dalším krokem k vytvoření jediného sjednoceného světa. Abychom pochopili, jak k tomu došlo, musíme si představit Zemi v pozdním paleozoiku, přibližně před 300 miliony let. V této době již několik velkých kontinentálních bloků plulo po planetě. Laurentia, která se stala Severní Amerikou, Gondana, která zahrnovala budoucí pevniny Jižní Ameriky, Afriky, Antarktidy, Austrálie a Indie a menší kusy jako Baltika a Sibiř. Tyto bloky ještě nebyly spojeny, ale pomalu se zbližovaly, až se nakonec spojily v jedno kolosální obětí. Tento proces začal s dřívějšími superkontinenty dlouho před Pangeou. Existovala Rodinia, která existovala před téměř miliardou let. Když se rozpadla, rozptýlila úlomky pevniny do nových pozic, aby se později znovu spojily do jiného superkontinentu zvaného Penošia. Ten byl krátkodobý. Také se rozpadl, ale jeho části se začaly opět přibližovat k sobě. Tyto opakované cykly spojování a oddělování jsou součástí toho, co geologové nazývají cyklem superkontinentů, přirozeným rytmem zemské kůry poháněným pohybem tektonických desek. Jak se tyto fragmenty přibližovaly, oceány mezi nimi se zmenšovaly. Například oceán Ric kdysi ležel mezi Ruskem, raným spojením Severní Ameriky a částí Evropy a Gondanou. Během milionů let se tento oceán zužoval, až zcela zmizel, zničen sloučením kontinentů. Když se Země setkává se zemí, srážka není jemná. Skály se pod enormním tlakem mačkají jako papír.
Kde se dvě desky spojí, vznikají celé horské řady. Apalačské v Severní Americe a části pohoří Atlas v Africe jsou pozůstatky těchto dávných nárazů. Jsou to jizvy po kolizích, které pomohly spojit Pangeu dohromady. Svět v této době musel vypadat z výšky podivně. Obě vidět velké pevniny, které se k sobě přibližovaly, obklopené obrovským globálním oceánem zvaným Pantalasa. Jak se kontinenty zbližovaly, řetězce ostrovů byly pohltěny. Jejich sopečné vrcholy byly rozdrceny mezi srážejícími se deskami. Mělká moře zmizela. Hranice mezi jednotlivými pevninskými masivy se stíraly, až se nakonec všechny spojily v jednu. Ale zatímco docházelo k této pomalé srážce, měnilo se také klima. Velké ledové příkrovy stále pokrývaly části Gondwany, zejména v oblastech, které se jednoho dne staly Jižní Amerikou, Afrikou a Antarktidou. Důkazy v horninách škrábance zanechané starodávnými ledovci nám říkají, že i během formování Pangei se země pohybovala mezi chladnějšími a teplejšími obdobími. Jak kontinenty kolidovaly a uzavíraly menší moře, oceánské proudy se posunuly a atmosféra začala nabývat nového rytmu. Tyto změny klimatu nebyly pouhými detaily v pozadí. Formovaly živoucí svět. Když se kontinenty srazí, vytvoří rozsáhlé nové vysočiny a hory změní vše kolem sebe. Odkloní vítr. Zachycují vlhkost na jedné straně a na druhé straně vrhají dlouhé dešťové stíny. V době před úplným vytvořením Pangei tyto měnící se krajiny již formovaly cestu evoluce a připravovaly půdu pro to, jaké druhy rostlin a živočichů budou prosperovat, až superkontinent konečně vznikne. Kdybyste v té době mohli stát na Zemi, viděli byste krajiny, které by vám v některých ohledech připadaly povědomé, ale v jiných cizí. Rozsáhlé nížiny pokryté bažinami pokrývaly části toho, co se později stalo Severní Amerikou a Evropou. Na obzoru se rozprostíraly vysoké lesy primitivních stromů. To karbonové lesy tak husté a vlhké, že jejich rozkládající se rostliny jednoho dne vytvořily uhelné sloje, které těžíme dodnes. Vzduch byl bohatý na kyslík více než ten, který dýcháme dnes, a to umožnilo některým hmyzím druhům dorůst do obrovských rozměrů. Nad lesy se vznášely vážky s křídly o rozpětí téměř 1 metru. Po lesní půdě se plazili obří mnohonožkovití členovci. Byl to svět, který působil životem. Země stále experimentovala s tím, čím by se mohla stát. Na jihu vyprávěla Gondwana jiný příběh. Většina z ní ležela blíže k polárním oblastem, kde ledovce vyřezávaly její povrch. Tyto zamrzlé plochy se vůbec nepodobaly teplým bažinám poblíž rovníku. Přesto existovaly ve stejné době jako součást planety v přechodném období. Jak se kontinenty plazily k sobě, klimatické zóny se posunovaly, táhly chladné oblasti na sever a tlačily teplé oblasti na jih, až se nakonec začaly mísit do nového globálního řádu. A pak po milionech let začaly poslední velké srážky. Araša narazila do Gondwany a hory se vyklenuly k nebi. Menší desky, které kdysi pluly mezi nimi, byly zachyceny a rozdrceny. To byl okamžik, kdy se Pangea skutečně začala formovat. Nešlo o jedinou událost, ale o dlouhou sérii nárazů a sloučení. Každý z nich posunul planetu blíže k kontinentu, který by definoval celou geologickou éru. Na konci tohoto procesu vypadala mapa Země velmi jednoduše. Téměř veškerá pevnina na planetě se spojila do jedné obrovské plochy. Kolem ní se Pantalasa rozprostírala ve všech směrech. Jediný globální oceán, který sahal až k okrajům obzoru, ať jste stáli kdekoliv. Podél jedné strany Pangei stále přetrvávalo vnitrozemské moře známé jako Paleotít, zbytky starších oceánů, které se ještě úplně nezavřely. Ale i to nakonec zmizelo, pohltilo ho stlačování kontinentů k sobě. A tak byla scéna připravena. Svět se sjednotil do jednoho celku. Poslední srážky byly za námi. Hory se tyčily vysoko. Pouště se již začaly tvořit v hlubokém vnitrozemí. A klima se měnilo do vzorců, které budou formovat život po miliony let. Ale to byl jen začátek příběhu Pangeie. Nyní, když se kontinenty spojily, svět se chystal změnit mnohem dramatičtějším způsobem než pomalé srážky, které jej vytvořily. Z kontinenty spojené dohromady vstoupila Země do jedné z nejpozoruhodnějších kapitol své historie. Pangea již nebyla jen myšlenkou v pohybu. Byla skutečností. Dlouhé kolize, které přitáhly pevniny přes tisíce kilometrů, skončily a svět nyní stál jako jeden jediný sjednocený kontinent obklopený obrovským oceánem. Tato Země bez známých rozdělení dneška a její obrovský rozsah přetvořil každou část povrchu planety. Vznik Pangei nebyl pouhým spojením kontinentů. Byla to transformace celého systému Země.
Vy se zvedly tam, kde se země při kolizích zmačkala. Hluboké jizvy v kůře se staly švy, které spojily fragmenty do jednoho celku. Tyto jizvy jsou viditelné i dnes. Geologové je stále sledují napříč kontinenty oddělenými oceány. Jsou důkazem míst, kde byly kdysi dávno spojeny. Kolizní zóny byly násilné. Když se desky srazí, kůra se ohýbá a lámá. Teplo se hromadí, jak skála třese o skálu. Mama se tlačí nahoru a živí řetězce sopek, které mohou sahat tisíce kilometrů daleko. Při zrodu Pangaea byl tento proces neúprosný. Centrální oblasti superkontinentu byly formovány zdvihem hor, které se vyrovnaly dnešním Himalájím. Tyto hřebeny se později erodovaly a jejich vrcholy byly časem obroušeny, ale v době své největší slávy symbolizovaly surovou sílu neklidné zemské kůry. Současně se mezi těmito hřebeny otevřely rozsáhlé pánve. Dešťová voda a otok z nových hor vyřezaly široké říční systémy, které protínaly vnitrozemí superkontinentu. Tyto řeky napájely mokřady a delty, které se staly jedněmi z nejúrodnějších oblastí své doby. Fosilie zachované v těchto starověkých pánvích vyprávějí příběh bujných ekosystémů, které vzkvétaly ve stínu nově vzniklých vysočin. Vznik Pangaea však také vytvořil nový druh pevniny, jaký země v takovém měřítku dosud neznala. Jak se kontinenty spojovaly, vnitřek této rozsáhlé pevniny se stále více vzdaloval od mírnícího vlivu moře. Výsledkem bylo kontinentální jádro tak vzdálené od oceánu, že vlhkost z pobřežních oblastí se k němu dostávala jen zřídka. To vedlo ke vzniku obrovských pouští, z nichž některé se mohly rozprostírat na tisíce kilometrů. Rozlehlé centrum superkontinentu bylo zemí extrémů, místem, kde vládla spalující léta a mrazivé zimy, zatímco okraje Pangaea v blízkosti okolního oceánu zůstávaly vlhčí a mírnější. Tento vzorec suchého vnitrozemí a vlhčích pobřeží byl jednou z charakteristických vlastností Pangaea. I dnes jej můžeme vysledovat v horninových záznamech. Červené vrstvy sedimentů bohatých na železo, které se vytvořily v horkých a suchých podmínkách, jsou rozptýleny po kontinentech, které kdysi tvořily Pangaea. Tyto skály jsou starodávnými stopami pouští, které se rozprostíraly v jejím srdci. Raveňná ložiska uhlí, která se vytvořila v bažinatých, vlhkých oblastech, říkají, že poblíž jejich pobřeží vzkvétaly husté lesy díky silným dešťům, které přinášelo moře do vnitrozemí. Klima Pangaea bylo formováno nejen její velikostí, ale také její polohou. V době největšího rozmachu tohoto superkontinentu se jeho velká část rozkládala na rovníku. To znamenalo, že jeho středem procházelo rozsáhlé tropické pásmo, které do některých oblastí přinášelo teplo a sezónní monzuny, zatímco jeho jižní a severní okraje sahaly hluboko do polárních šířek. Žádné jiné uspořádání země v historii země nespojovalo tak obrovskou škálu klimatických podmínek na jediném souvislém kontinentu. Od zamrzlých jižních ledových příkrovů po rovníkové deštné pralesy vše existovalo na jednom souvislém kusu země. Život se přizpůsobil těmto extrémům. V teplých, vlhkých oblastech poblíž pobřeží pokrývaly zemi husté lesy semenných kapradin a vysokých jehličnatých stromů. Jejich kořeny stabilizovaly půdu, zatímco jejich listy tvořily rozsáhlé zelené baldachýny, které zachycovaly vlhkost. Tyto lesy byly domovem raných plazů, obojživelníků a řady bezobratlých, včetně hmyzu pozoruhodné velikosti. Ve suchém vnitrozemí byl život úplně jiný. Tam rostliny vyvinuly strategie pro zachování vody a zvířata se přizpůsobila dlouhým obdobím horka a nedostatku. Byl to svět přežití, kde každá adaptace byla reakcí na požadavky obrovské a nemilosrdné krajiny. Vznik Pangaea také změnil oceány, protože téměř veškerá pevnina se shromáždila na jednom místě. Okolní moře známé jako Pantalasa se stalo dominantním globálním oceánem. Jeho proudy obíhaly superkontinent a přerozdělovaly teplo po celé planetě. Mezitím podél jednoho okraje Pangaea přetrvávalo zmenšující se moře Paleotheis. Jako izolovaný zbytek dřívějších oceánů se toto moře stalo životně důležitou cestou pro mořský život, chráněným prostředím, kde se dařilo útesům a ekosystémům mělkých vod, zatímco otevřený oceán zůstal rozlehlý a hluboký. Toto uspořádání pevniny a moře vytvořilo silné větrné systémy. Bez složitých tvarů moderních kontinentů, které by narušovaly jejich proudění, se globální větrné vzorce staly přímějšími a intenzivnějšíími. Sezónní monzuny se přehnaly přes části Pangaea a přinesly silné deště do některých regionů, zatímco jiné nechaly v neustálém suchu. Prach z vnitrozemských pouští mohl urazit obrovské vzdálenosti, unášený větry přes tisíce kilometrů, než spadl do pobřežních lesů nebo se dokonce usadil v oceánu. Ale snad nejvýraznějším výsledkem vzniku Pangaea byl její vliv na budoucnost života.
Spojením všech kontinentů Pangea odstranila bariéry, které kdysi oddělovaly ekosystémy. Druhy, které se vyvinuly v izolaci, se nyní dostaly do kontaktu. Predátoři následovali kořist do nových území. Rostliny a zvířata se rozšířily do oblastí, kam by se dříve nikdy nemohly dostat. To smíchání života formovalo evoluční cesty po miliony let. Fosilie nalezené dnes na tak vzdálených místech, jako je Jižní Amerika, Afrika a Indie, jsou často téměř identické. Důkazem toho je, že v době Pangei stejné druhy obývaly země, které jsou dnes odděleny celými oceány. I když se Pangea stabilizovala, nikdy nebyla skutečně v klidu. Hluboko vnitru země pokračovaly v pohybu stejné síly, které ji vytvořily. Teplo se hromadilo pod kůrou a pomalu ji v některých místech oslabovalo. Vznikaly zlomy, zpočátku neviditelné, ale tyto zlomy se jednoho dne staly výchozím bodem pro velké rozpadnutí, které opět rozptýlilo kontinenty. Ale prozatím zůstávala Pangea celistvá. Mimořádné uspořádání, které dominovalo povrchu země a definovalo celou éru. Procházet se po ní tehdy znamenalo vidět planetu tak, jak ji dnes nikdo vidět nemůže. Neexistovalo žádné vzdálené pobřeží skryté za horizontem. Žádný cizí kontinent čekající za oceánem. Existoval jen jeden svět, obrovský a propojený, spojený stejnou oblohou, stejnými větry a stejným neklidným tlukotem země pod ním. A právě zde, v tomto sjednoceném světě, začala další velká kapitola historie života. Když se země spojila do jedné kolosální pevniny, pojem vzdálenosti se navždy změnil. Neexistovaly žádné oceány, které by oddělovaly jednu oblast od druhé. Žádný izolovaný kontinent oddělený tisíci kilometry otevřeného moře. Pangea byla jediný souvislý svět od jednoho horizontu k druhému. Země se táhla dál nepřerušovaná známými hranicemi, které dnes utvářejí naši planetu. Abyste to pochopili, představte si, že stojíte někde poblíž středu tohoto obrovského kontinentu. Mohli byste chodit jakýmkoliv směrem celé měsíce a nikdy byste neviděli záblesk oceánu na obzoru. Z toho byste přecházeli pláně tak široké, že obloha vypadala větší než dnes. Procházeli byste řekami, které se vinuly napříč celými regiony a proplétaly se krajinou bez hranic. Přecházeli byste z jednoho podnebí do druhého, ne proto, že byste překročili oceán, ale proto, že samotná země byla tak obrovská, že se počasí měnilo postupně na nepředstavitelné vzdálenosti. Nebyl to svět izolovaných ekosystémů. V naší moderní době vytvářejí oceány přirozené bariéry, které oddělují druhy a dávají vzniknout jedinečným formám života na každém kontinentu. Ale na Pangei tyto bariéry neexistovaly. Rostliny a zvířata se mohly volně šířit a překračovat rozsáhlé úseky země, aniž by je zastavilo moře. Dokazují to fosilie. Identické druhy byly nalezeny na kontinentech, které jsou dnes odděleny tisíci kilometry oceánu. Plazi, kteří kdysi žili v oblasti, kterou dnes nazýváme Jižní Amerika, zanechali své kosti také v Africe. Rané druhy rostlin se rozprostíraly napříč regiony, které jsou dnes rozptýleny po celém světě. Pangea umožňovala životu pohybovat se, jako by celý svět byl jedním jediným propojeným biotopem. Absence hranic také změnila chování samotné pevniny. Větry mohly cestovat dále, nebráněny horskými řetězci nebo členitým pobřežím. Obrovské vzdušné proudy se proháněly přes Pangei a nesly teplo a prach ze suchého vnitrozemí k pobřeží. Naopak srážky se jen těžko dostávaly do srdce kontinentu. Vlhkost z okolního oceánu padala jako déšť podél okrajů Pangeje a živila husté lesy a mokřady. Ale než vzduch dosáhl hlubokého vnitrozemí, už neměl co nabídnout. Zůstaly jen rozsáhlé suché oblasti, pouště tak rozlehlé, že se táhly dál než dnešní Sahara. Tyto suché oblasti tvořily ostrý kontrast s vlhkými pásy poblíž pobřeží, což z Pangeje dělalo svět extrémů. Ke které protínali superkontinent, nesli více než jen vodu. Byly dálnicemi života. Ranní obojživelníci je následovali z jedné oblasti do druhé. Jejich pohyby byly řízeny stálým tokem čerstvé vody. Podél jejich břehu vytvářely podivné lesy prastarých jehličnanů a semenných kapradin zelené koridory, které spojovaly jednu část Pangeje s druhou. Některé řeky byly tak dlouhé, že v naší době by jejich toky protínaly několik kontinentů. V Pangei však byly prostě součástí jedné jediné bezmezné krajiny. A byly tam hory, obrovské pohoří vzniklé srážkami, které Pangeu vůbec vytvořily. Tyto hory se tyčily tam, kde se kdysi kontinenty střetly. Jejich zvrásněné vrstvy se tyčily k nebi. Některá z těchto pohoří byla obrovská a rozprostírala se na tak velké vzdálenosti, že spojovala zemi jako švy. V
průběhu času je eroze obrousila a řeky odnesly jejich sedimenty do země, obohatily půdu a napájely rozsáhlé záplavové pláně. Cestování po tomto superkontinentu znamenalo přechod z jednoho prostředí do druhého v pomalém, plynulém přechodu. Z vlhkých pobřežních lesů jste se dostali do otevřených savan a pastvin. Odtud jste vstoupili do pouští, které se zdály nekonečné, jejich červený písek přerušovaly pouze skalnaté výběžky a občasné klikaté řeky. Ještě dál byste mohli znovu narazit na lesy, živěné horskými dešti, které vytvářely své vlastní malé podnebí uvnitř většího celku. Pangea byla jednotná, ale nikdy monotónní. Její obrovská rozloha umožňovala, aby vedle sebe existovaly všechny druhy krajiny, spojené dohromady na jednom kolosálním kusu země. Absence hranic také formovala pohyb zvířat. Ranní plazi, předkové tvorů, kteří jednoho dne ovládli planetu, mohli cestovat po Pangei na obrovské vzdálenosti, aniž by narazili na oceán. Rozšířili se po této rozlehlé zemi a přizpůsobili se jejímu rozmanitému prostředí. Někteří se usadili ve vlhčích pobřežních lesích, zatímco jiní se naučili přežít v suchém vnitrozemí. Tato mobilita umožnila druhům rychle a široce se rozšířit a vytvořit ekosystémy, které pokrývaly velkou část superkontinentu. I nebe muselo vypadat jinak. Na moderní zemi pobřeží narušuje proudění větru a vytváří regionální povětrnostní systémy. Na Pangei byla pevnina tak obrovská, že počasí se mohlo šířit po tisíce kilometrů bez přerušení. Bouře, které se tvořily poblíž pobřeží, mohly zasáhnout hluboko do vnitrozemí, přičemž déšť slábnul, až z něj zbyl jen suchý vítr. Monzuny mohly dosahovat ohromujících rozměrů se sezonními změnami, které jednu stranu kontinentu zalévaly, zatímco druhou nechávaly v drtivé suchu. Navzdory tomu všemu nebyla Pangea prázdným, tichým místem. Byla živá. Primitivní lesy se rozprostíraly po celých regionech. Bažiny u pobřeží byly plné obojživelníků a raných plazů. V suchém vnitrozemí suchu odolné rostliny ukotvovaly půdu proti silným větrům. Zatímco menší zvířata pobíhala mezi stinnými místy, i v těch nejdrsnějších krajinách život přetrvával, šířený po celém kontinentu jeho otevřeným, nepřerušeným rozsahem. Kdybyste tam mohli stát a rozhlížet se kolem, mohlo by to být ohromující. Žádný horizont nebyl dost blízko, aby působil povědomě. Žádný oceán nenabízel přirozenou hranici světa. Vše se rozprostíralo ve všech směrech, jako by se samotná planeta zvětšila. Tento pocit rozlehlosti určoval každodenní život na Pangei. Cestování bylo pomalé, pohyby byly rozsáhlé a dokonce i obloha se zdála být stejně rozlehlá jako země pod ní. Byl to svět, kde bylo vše propojeno. Kde hory, pouště, lesy a řeky byly součástí jedné souvislé země. Právě tato jednota dávala Pangei její sílu. Utvářela větry a deště. Řídila šíření rostlin a zvířat. A připravila půdu pro další velké proměny v historii naší planety. Kdy se tato obrovská země bez hranic začne vyvíjet a bude představovat výzvu pro všechny živé bytosti, které ji nazývají domovem. Ačkoliv byla Pangea jedním souvislým kontinentem, nebyla jednotná. Její okraje a vnitřek mohly být stejně dobře různými světy. Podél pobřeží formoval zemi vliv okolního oceánu. Vlhkost z Panthalasy byla přenášena do vnitrozemí stálými větry a živila bujné lesy a bažiny, kde život vzkvétal v hojnosti. Ale čím dále jste se vzdalovali od pobřeží, tím méně zůstávalo z tohoto oceánského vlivu. Krok za krokem zelená barva pobřežních oblastí bledla a byla nahrazena nejprve otevřenými pláněmi a nakonec drsnou suchou rozlohou rozlehlých vnitrozemských pouští Pangaea. Pobřeží byla místy neustálého pohybu a života. Teplá mělká moře se setkávala se zemí v širokých přílivových plochách, kde se hranice mezi zemí a vodou stíraly. Zde se obojživelníci zdržovali poblíž řek a mokřadů. Ranní plazy lovili v lesích vysokých jehličnanů a semenných kapradin. Mys, z nichž někteří byli mnohem větší než jejich moderní příbuzní, bzučel ve vlhkém vzduchu. Klima v těchto oblastech bylo teplé a vlhké, regulované blízkým oceánem a umožňovalo ekosystémům vzkvétat podobně jako tropické pásy našeho dnešního světa. Fosilie z těchto pobřežních oblastí ukazují hustou vegetaci a mimořádnou rozmanitost druhů. Některé oblasti pravděpodobně připomínaly mangrovové bažiny dnešního světa s křivolakými kořeny a pomalu tekoucí vodou, ve které se hemžily rané ryby a bezobratlí. Ale ve vnitrozemí, ale stále v dosahu vlhkosti oceánu, se rozprostíraly rozsáhlé říční systémy, které protínaly zemi a napájely široké záplavové pláně, kde rostly husté a zelené lesy. Tyto regiony byly nejobydlenějšími částmi Pangaea, bohatými na potravu a úkryt s předvídatelnými a stálými sezónními cykly.
Ale každý krok od pobřeží vás přibližoval k jinému druhu světa. V hlubokém vnitrozemí Pangae byly srážky vzácné. Stejná obrovská velikost, která umožnila Pangae spojit téměř veškerou pevninu země, jí také dala jednu z jejich nejvýraznějších vlastností. Kontinentální srdce tak daleko od moře, že se stalo pouští v rozsahu, kterému se žádná moderní krajina nemůže vyrovnat. To pouště nebyly malé plochy písku, jaké známe dnes. Obrovské táhly se tisíce kilometrů a přerušovaly je jen občasné skalnaté vysočiny nebo izolované řeky. Geologové našli důkazy o těchto oblastech ve formě červených vrstev železem zbarvené horniny vytvořené za horkých a suchých podmínek. Tyto horniny nám říkají, že velká část vnitrozemí Pangae byla zemí neúprosného slunce a minimálních srážek, kde mohly přežít pouze nejodolnější formy života. Ve vnitrozemí byl vzduch během dne těžký a teplo vyzařovalo ze země v třpitivých vlnách. V noci bez izolační přítomnosti mraků nebo blízkých oceánů teplota prudce klesala a země zůstávala chladná pod baldachínem jasných hvězd. Byl to svět extrémů, kde přežití vyžadovalo odolnost. Rostliny zde byly řídké a odolné s hlubokými kořeny a listy stvrdlými proti ztrátě vody. Malí plazy a raná savčí stvoření se tomuto prostředí přizpůsobila, vykopávala si úkryty nebo byla aktivní během chladnějších hodin, aby se vyhnula spalujícímu slunci. Mezi těmito pouštěmi a pobřežními lesy se nacházely přechodové zóny, oblasti pastvin a otevřených lesů, kde se klima postupně měnilo z vlhkého na suché. Tyto pásy mohly být velkými dálnicemi života na Pangae. Koridory, které umožňovaly zvířatům a rostlinám pohybovat se mezi různými částmi kontinentu. Podél těchto kořenů se druhy šířily po superkontinentu a vytvářely rozsáhlé fosilní vzorce, které vědci dnes nacházejí na kontinentech rozdělených oceány. Pobřeží samotná přitom nebyla zdaleka jednotná. Některé oblasti čelily stálým srážkám a podporovaly husté bažinaté lesy, zatímco jiné ležely v dešťovém stínu mohutných pohoří, což je činilo sušími, než by jejich zeměpisná šířka naznačovala. Monzunové větry poháněné obrovskou velikostí Pangae a sezonní změnou slunce přinášely střídavé povodně a sucha do určitých pobřežních oblastí. Země nebyla nikdy statická. Každý rok se bouře přehnaly vnitrozemím. Řeky se rozvodňovaly a pak zase vysychaly a lesy se přizpůsobovaly cyklům, které se opakovaly po miliony let. Kontrast mezi pobřežím a vnitrozemím formoval více než jen krajinu. Ovlivňoval také chování zvířat, která tam žila. Pobřežní oblasti byly bohaté na potravu a podporovaly širší škálu druhů. V pouštích byla konkurence tvrdá a život byl specializovaný. Fosilie ukazují, že tvorové v těchto suchých oblastech měli jedinečné adaptace od norování po specializované zuby určené k přežití na tvrdé suché vegetaci. Život nebyl rovnoměrně rozložen po celé Pangae, ale byl propojený. Vky tekoucí z hor k pobřeží, větry nesoucí prach z pouští do lesů a migrační cesty zvířat spojovaly všechna tato prostředí. Dokonce i vzduch sám nesl stopy této propojenosti. Prachové bouře z vnitrozemských pouští pravděpodobně putovaly daleko a šířily minerály po celé Pangae a dokonce i do okolního oceánu. Tento neustálý pohyb materiálu propojoval pevninu a moře a napájel koloběh živin, který pomáhal udržovat ekosystémy na obou stranách. Procházka Pangaem by znamenala projít těmito ostrými kontrasty od vlhkých, hemžících se lesů pobřeží po prázdné, sluncem vyprahlé rozlohy pouští a nakonec zpět, jakmile byste se přiblížili k dalšímu vzdálenému moři. Byl to jeden svět, ale obsahoval v sobě klimata a krajiny, které by dnes byly odděleny oceány. To byla skutečná velikost Pangae, země tak rozlehlé, že v sobě nesla své vlastní extrémy. A přesto navzdory těmto rozdílům nebyl tento jediný superkontinent statickým nebo dokončeným výtvorem. Jeho hory se stále posouvaly. Jeho klima se neustále vyvíjelo. Jeho pouště rostly a zmenšovaly se, zatímco jeho pobřežní oblasti se měnily s přílivem a odlivem starověkých moří. Byl to svět v pohybu a tento pohyb zdaleka neskončil. Čím hlouběji jste se dostávali do srdce Pangae, tím více jste opouštěli vliv oceánu. Vlhkost z pobřeží se sem nedostala. Větry ztratily svou sílu a vzduch pod nekonečnou oblohou vysychal. To bylo velké vnitrozemí, země definovaná ne tím, co měla, ale tím, co postrádala. Zde byl déšť vzácným hostem. Mohly uplynout měsíce, aniž by přišla jediná bouře. A když se konečně shromáždily mraky, jejich přehánky zmizely téměř stejně rychle, jak přišly, pohltila je žíznivá půda. To vnitrozemí bylo obrovské, rozprostíralo se na tisíce kilometrů všemi směry.
Moderní pouště jako Sahara nebo Gobi se mohou zdát obrovské, ale ve srovnání se suchými rozlohami, které dominovaly středu Pendžeje, jsou malé. Geologové studující starověké horniny odhalili vrstvu po vrstvě červeného pískovce, zbarveného železem a vypáleného žárem. Důkaz suchého světa, který vydržel miliony let. Tyto vrstvy ukazují krajinu vytvarovanou sluncem a větrem, kde bylo málo řek a jezera byla dočasná, mizela, když krátkodobé deště opět ustaly. Klima zde bylo drsné a neúprosné. Během dne slunce bez milosti pražilo. Bez mraků, které by zmírnily jeho záři, by se země zahřála tak, že by se vzduch třpitil vlnami stoupajícího tepla. V noci teplota prudce klesala prudce. Bez vlhkosti, která by udržela teplo, se země rychle ochladila a pod hvězdnou oblohou zůstal vzduch studený a řídký. Život v tomto prostředí se musel přizpůsobit jeho pravidlům nebo zcela zmizet. Rostliny v tomto vnitrozemí byly řídké, ale zdaleka neexistující. Nízká odolná vegetace se držela půdy. Rané jehličnany, semenné kapradiny a jiné druhy odolné vůči suchu se přizpůsobily neustálému boji o vodu. Jejich kořeny sahaly hluboko, hledali vlhkost uvězněnou hluboko pod povrchem. Mezi těmito izolovanými kapsami zeleně se rozprostíraly široké pláně suché země a skal, přerušované pouze roztroušenými dunami a slabými stopami starodávných koryt řek, které, pokud vůbec tekly, často tekly jen krátce, než zmizely v zemi nebo se vypařily pod neúprosným sluncem. Zvířata, která se sem odvážela, nesla stejné známky přizpůsobení. Mnohá z nich byla malá a jejich těla byla stavěna tak, aby ztrácela co nejméně vody. Některá se zahrabávala hluboko pod zem, aby unikla dennímu horku a vycházela na povrch, až když slunce zapadlo. Jiná se pohybovala podél břehu několika málo přeživších řek a živila se vodou a vegetací, kterou dokázala najít. První savčí plazi zanechali v této zemi své stopy vedle stop menších dravců a občasných větších bíložravců, kteří následovali sezonní změny při hledání lepších pastvin. Tyr byl neustálým společníkem ve velkém vnitrozemí. Bez lesů, které by ho zadržovaly, se proháněl otevřenou krajinou a nesl prach z jednoho horizontu na druhý. Během milionů let tento prach zanechal své stopy a usadil se ve vrstvách, které dodnes zůstávají zachovány ve skalních záznamech. Byl to svět tlumených barev, červených a hnědých odstínů vyprahlých sluncem, bledé oblohy, která se měnila od oslnivé modři k temné černé poseté hvězdami a kromě zubatých obrysů vzdálených hornic dalšího, co by narušovalo monotónnost. Tato drsnost však neznamenala bezživotí. I v tomto suchém jádru Pangej ekosystémy přetrvávaly. Malé oázy existovaly tam, kde vyvěraly podzemní prameny. Sezonní povodně ze vzdálených hor vyřezávaly do vyprahlé země dočasné řeky, které přinášely život ze všech směrů. Fosilie z těchto oblastí odhalují náhlé výbuchy aktivity, které jasně ukazují, že na krátké okamžiky tyto suché oblasti ožily, když se vrátila voda, aby pak opět utichly, když je znovu ovládlo horko. Velikost tohoto vnitrozemí představovala další výzvu. Izolace pro zvířata a rostliny, které žily v srdci Pangej. Vzdálenosti byly ohromující. Migrace z jedné úrodné oblasti do druhé mohla trvat celé generace. Populace se specializovaly a formovaly podle požadavků suchého prostředí, až se přestaly podobat svým příbuzným z pobřežních lesů. Tento pomalý proces adaptace byl jedním z velkých motorů evoluce ve vnitrozemí Pangej a vytvořil druhy, které dokázaly snášet podmínky, v nichž málo které jiné druhy mohly přežít. Klimatické podmínky ovlivněné větrem také v průběhu času přetvořily krajinu. Bez silných srážek postupovala eroze pomalu. Skalnaté výběžky, které vznikly během tvorby Pendžeje, zůstaly odkryté po miliony let. Jejich povrch byl ošlehaný, ale nescela smazaný. Písek unášený neustálými porivy větru vytvaroval duny a vytesal vzory do kamene. Tyto stopy dávného počasí zůstaly zachovány ve skalách, které dnes studujeme. Jsou tichými svědky světa, kde se poušť zdála nekonečná. Navzdory své drsnosti bylo velké vnitrozemí hluboce propojeno se zbytkem Pangaje. Prach z těchto suchých zemí se šířil ven, unášen větrem do vlhčích oblastí poblíž pobřeží, kde zásoboval vzdálené lesy minerály. Sezonní bouře, i když vzácné, se někdy tvořily podél okrajů vnitrozemí a směřovaly ven, tlačíce suchý vzduch do zelenějších zemí a posunujíce povětrnostní podmínky daleko za hranice pouště. Svým způsobem tato prázdná rozloha ovlivňovala celý superkontinent a spojovala osud jeho vnitrozemí s jeho pobřežím. Cestovat srdcem Pangaje znamenalo zažít ticho v rozsahu, který je dnes téměř neznámý. Žádný zvuk vlá, žádné husté koruny stromů šustící ve větru. Pouze vítr vanoucí přes kameny a občasný výkřik zvířete přizpůsobeného prázdnotě. A přesto toto ticho nebylo bez významu.
Právě zde, v tomto velkém suchém jádru, se život naučil vydržet nejtvrdší zkoušky a připravit se na výzvy, které ho čekaly v měnícím se světě. Zatímco srdce Pangaea ovládaly suché větry a prázdné obzory, její okraje byly formovány zcela odlišnou silou, okolním oceánem. Panthalassa, obrovské globální moře, které lemovalo superkontinent, se rozprostíralo ve všech směrech. Bylo tak obrovské, že i z pobřeží Pangaea se mohlo zdát nekonečné. Tento jediný oceán nebyl pouhou kulisou. Byl jedním z nejmocnějších vlivů na klima, ekosystémy a pohyb života na celé planetě. Kde se země setkávala s mořem, se svět proměnil. Vlhkost přenášená oceánskými větry do vnitrozemí živila pobřežní oblasti a vytvářela pásy života, které byly mnohem zelenější než pusté vnitrozemí. V těchto oblastech se nacházely řeky rozvodněné sezonními dešti, mokřady plné primitivních obojživelníků a lesy tak husté, že v některých oblastech tvořily téměř souvislý krov. Právě podél těchto pobřeží vzkvétal život nejbohatším způsobem, udržovaný neustálou interakcí mezi pevninou a vodou. Samotný oceán nebyl o nic méně mimořádný. Panthalassa pokrývala téměř 3/4 planety. Její hluboké proudy cirkulovaly pomalu, ale s obrovským dosahem. S jediným masivním kontinentem, který narušoval její tok, se její vody pohybovaly kolem Pangaea v obrovských smyčkách a distribuovaly teplo od rovníku k pólům. Tento stálý pohyb pomáhal regulovat klima pobřeží, zatímco vnitrozemí zůstávalo vystaveno extrémním podmínkám. V blízkosti pobřeží byl však vliv Panthalassy okamžitý a viditelný. Teplá mělká moře zaplavovala nízko položené oblasti podél okrajů kontinentů. Tyto mělké zóny, někdy sahající stovky kilometrů daleko, byly ideální pro život. Starodávné útesy vytvořené ranými korály a houbami se tyčily z mořského dna. Hejna primitivních ryb plavala v průzračných vodách, zatímco trilobiti, ačkoliv se blížil konec jejich vlády, stále se drželi života v izolovaných kapsách. V těchto pobřežních vodách spojovaly cykly živin pevninu s mořem. Řeky z vnitrozemí přinášely sedimenty bohaté na minerály, které živily mělké mořské ekosystémy. Tyto živiny podporovaly rozkvět planktonu, který zase podporoval rostoucí síť mořského života. Fosilie z těchto starověkých mořských dna vyprávějí příběh hojnosti. Ryby mnoha tvarů, bezobratý s podivnými ozdobnými ulitami a dravci, kteří hlídali vody dlouho předtím, než se první dinosauři vydali na souš. Pobřeží bylo také formováno náladami oceánu. Sezonní monzuny poháněné obrovskou velikostí Pangaea přinášely na její okraje silné bouře. Tyto deště doplňovaly řeky a mokřady, ale také přinášely povodně, které rok co rok měnily krajinu. V některých oblastech tyto bouře mohly přinášet slaný vzduch do vnitrozemí a zanechávat za sebou zaschlé roviny, kde voda odpařovala rychleji, než se mohla hromadit. Každý cyklus vrel do země další stopu a vytvářel pobřeží, které bylo v neustálém pohybu. Navzdory výzvám, které přinášelo vnitrozemí, byla pobřeží Pangaea místy spojení. Spojovala zemi s oceánem a fungovala jako brána pro život mezi těmito dvěma světem. Obojživelníci se odváželi do mokřadů, aby tam kladli vajíčka, spoléhajíce se na stálý přísun čerstvé vody. Následovali je plazi, kteří si vyvinuli vlastnosti, které je osvobodili od závislosti na rozmnožování ve vodě a umožnili jim přesunout se dále do vnitrozemí. Dokonce i první primitivní předkové savců se pravděpodobně objevili poblíž těchto pobřeží, jejich přežití bylo spojeno s bohatými ekosystémy, které se rozprostíraly mezi mořem a pevninou. Vzduch podél těchto okrajů byl pravděpodobně plný života. Vis bzučel v lesích, které lemovaly přílivové pláně. Ranní plazy se vyhřívaly na sluncem prohřátých skalách vedle mělkých lagun. Primitivní kapradiny a semenné rostliny vzkvétaly ve vlhkém podnebí. Jejich kořeny se zakrývaly do živinami bohaté půdy, která byla splavena ze vzdálených ostrovů. Každá část pobřeží byla plná života a každé roční období přinášelo nový růst, nové migrace a nové boje o přežití. Ale stejně jako oceán dával život, také vymezoval jasné kontrasty. Zatímco pobřeží bylo bujné a dynamické, několik set kilometrů ve vnitrozemí zeleň mizela. Srážky ubývaly a vzduch byl stále suchší. Dosah oceánu byl silný, ale nebyl neomezený. Prudký přechod mezi úrodnými pobřežními zónami a suchým vnitrozemím byl jednou z charakteristických vlastností Pangaea. Připomínka toho, že i ve světě propojené pevniny se okraje ve středu řídily velmi odlišnými pravidly. Samotný oceán, ačkoliv se zdál být neměnný, nebyl zdaleka klidný. Jeho přílivy a proudy formovaly erozi podél pobřeží Pangaea, vyřezávaly útesy a ukládaly sedimenty na nových místech. Některé oblasti byly po miliony let zaplaveny mělkými moři, než se voda opět stáhla.
Jiné se zvedly nahoru, když se posunula zemská kůra a odhalily tak kdysi ponořené mořské dno. Tato neustálá výměna mezi pevninou a mořem vytvořila měnící se mapu, která nutila život se znovu a znovu přizpůsobovat. A Panthalassa nebyla sama. Podél východního okraje Pangae leželo Paleoticí, menší, ale stejně důležité vodní území. Právě v tomto relativně chráněném moři našlo mnoho raných mořských druhů stabilní stanoviště. Mělké vody chráněné dlouhými kontinentálními šelfy se staly kolébkou evoluce a živily rozmanité tvory, které se později rozšířily do většího oceánu. To moře bylo protikladem k hluboké otevřené rozloze Panthalasy a poskytovalo klidné útočiště, zatímco ostatní vody planety se bouřily ve svých obrovských nepřetržitých vírech. Stojící na pobřeží Pangae byste neviděli žádné vzdálené ostrovy, žádné sousední kontinenty vyčnívající z vlny, pouze otevřený oceán se táhl až k obzoru, nekonečná modrá prázdnota, která obklopovala jedinou souvislou pevninu na zemi. Zvuk vln narážejících na břeh, křik primitivních plazů z nedalekých lesů a stálé větry vanoucí do vnitrozemí připomínali, že tento svět je obrovský, neporušený a stále v pohybu. Oceány na okraji všeho nebyly jen hranicemi. Živou dýchající kůží planety, která spojovala vodu, vzduch a zemi do jediného systému, který udával rytmus života na zemi. A od těchto pobřeží se příběh Pangae pokračoval dále do lesů a plání, které se rozprostíraly mezi mořem a pouští, kde podivný a vyvíjející se život planety učinil další kroky. Vzduch Pangae nebyl stejný jako vzduch, který známe dnes. V některých obdobích byl hustší, v jiných řidší a jeho samotné složení zanechalo stopy na tvorech a rostlinách, které naplňovaly svět. Vyjdete-li ven a nadechnete se v této dávné době, vdechujete atmosféru formovanou planetou v přechodném období, která nesla jak tíhu své geologické minulosti, tak potenciál všeho, co mělo ještě přijít. Důkazy ukryté ve skalních vrstvách nám říkají, že hladina kyslíku během části existence Pangae byla vyšší než ta, kterou dýcháme dnes. Na konci karbonu těsně předtím, než Pangea dosáhla své plné podoby, mohl kyslík tvořit až 30% atmosféry v porovnání s 21% dnes. Ten extra kyslík změnil všechno. Podpořil růst obrovských hmyzu a členovců. Tvorům, kteří byli závislí na jednoduché difúzi kyslíku do svých těl. Nad hustými lesy se vznášely vážky s rozpětím křídel delším než lidská paže. Bezobratlí milipediové dorůstaly délky, která by v jakékoliv moderní krajině vyvolala údiv. Vzduch jim doslova umožnil stát se obry. Atmosféra však nezůstala konstantní. Když se Pangea stabilizovala a vstoupila do perijského období, hladina kyslíku začala klesat. V polovině této éry mohla klesnout až na 15%. Dýchání v takových podmínkách by bylo pro moderního člověka náročné, ale zvířata té doby se tomu přizpůsobila. Jejich plíce a oběhový systém se vyvinuly tak, aby z řídnoucího vzduchu čerpali každý kousek kyslíku, který potřebovali. Tato změna přetvořila ekosystémy, upřednostnila druhy, které snášely nižší obsah kyslíku a postupně vedla k úpadku nadměrně velkých hmyzích druhů z dřívějších dob. Svou roli sehrál také oxid uhličitý. Sopečné erupce podél zlomových linií Pangae uvolnily do atmosféry obrovské množství tohoto plynu, což vedlo k oteplení planety a vzniku silných povětrnostních systémů. Tento skleníkový efekt pomáhal udržovat pobřežní lesy vlhké a bujné. Ve vnitrozemí však teplo pouze prohlubovalo sucho. Samotné chemické složení vzduchu bylo úzce spojeno s geologií superkontinentu. Každá erupce a každá tektonická změna ovlivňovaly život způsobem, který bylo možné změřit na kostech zvířat, která přežila. Pro rostliny byla tato atmosféra výzvou i příležitostí. Vysoká hladina oxidu uhličitého podporovala růst mohutných lesů. Prosperovaly semenné kapradiny, vysoké jehličnany a další prastaré rostliny. Jejich listy pohlcovaly plyn a na oplátku uvolňovaly kyslík. Tyto lesy se staly obrovskými továrnami na kyslík, které zásobovaly atmosféru planety a stabilizovaly klima. Když se rozšířily podél říčních údolí a pobřežních oblastí, vytvořily kapsy dýchatelného bohatství ve světě, který jinak ovládaly extrémy. Ale spojení mezi vzduchem a životem bylo ještě hlubší. Atmosférická cirkulace, pohyb vzduchu kolem Pangae, se nepodobal ničemu, co dnes na Zemi existuje. Téměř veškerá pevnina byla shromážděna do jednoho bloku, takže větrné proudy se staly většími a jednoduššími a bez překážek se pohybovaly napříč tisíci kilometry. Teplý vzduch stoupal nad rovníkem a poháněl silné monzuny podél pobřeží, zatímco chladnější suchý vzduch klesal do vnitrozemí a napájel pouště, které se rozprostíraly uprostřed Pangae. Atmosféra sama o sobě byla motorem a všechny živé bytosti existovaly v jejich proudech.
Dokonce i barva oblohy mohla být mírně odlišná. Vyšší koncentrace sopečných aerosolů během období intenzivních erupcí by zaplnily vzduch jemnými částicemi, které by rozptylovaly sluneční světlo a zabarvovaly obzor. Některé západy slunce mohly hořet sytě červeně a jejich záře se nesla přes rovné otevřené pláně vnitrozemí. Jindy, když se vzduch vyčistil, se obloha rozprostírala v nepřerušované modré klenbě, rozsáhlé a ostré, s trochou vlhkosti, která ji zjemňovala. Dech Pangaea také nesl teplo. Bez mírnícího vlivu mnoha menších kontinentů a oceánů byly sezónní teplotní výkyvy intenzivnější. Ta ve vnitrozemí byla horká a suchá, zatímco zimy byly prudce chladné, vzduch byl řídký a kousavý. Pobřežní oblasti byly mírnější, jejich vzduch byl temperován oceánskými vánky. Ale i tam byl cítit rytmus superkontinentu. Když nastala monzunová sezona, vlhké větry se přehnaly na pobřeží a napájely les teplým, vlhkým vzduchem. Když tyto větry ustaly, suchý vzduch znovu ovládl zemi. V této atmosféře žila zvířata v souladu s vzduchem, který dýchala. Některá vyvinula účinné plíce, aby mohla čerpat kyslík z řídnoucího vzduchu. Jiná se stala mistry klidu, šetřila energii, teplo a sucho. Rostliny přizpůsobily strukturu svých listů, jejich pory se otevíraly a zavíraly, aby uchovaly vodu a zároveň nasávaly plyny potřebné k růstu. Každá adaptace byla reakcí na vzduch. A každá změna v atmosféře se projevila v celé síti života. Nejpozoruhodnější na vzduchu Pangaea však nebyla jen jeho chemické složení. Byl to jeho dosah. Jediná atmosféra obklopovala každý kout superkontinentu. Větry, které vznikaly v pouštích ve vnitrozemí, mohly vanout až k pobřeží a nést s sebou prach a minerály, které se usazovaly v dalekých půdách. Vlhkost z oceánu mohla proudit do vnitrozemí, až se vypařila a spadla. Vzduch spojoval pouště s lesy, hory s pláněmi a všechny živé bytosti mezi sebou. Stát na Pangaea a dýchat znamenalo vdechnout celý svět najednou. Suché teplo jejího vnitrozemí, slané větry z jejich pobřeží, slabé stopy sopečných plynů přinesených z dalekých erupcí. Každý nádech připomínal, že na tomto jediném kontinentu nebyl vzduch rozdělený ani uzavřený. Byl společným pojítkem, které spojovalo jeden konec světa s druhým. A stejně jako atmosféra formovala život, život zase formoval atmosféru, čímž se spustila zpětná vazba, která definovala tuto éru a připravila planetu na změny, které měly přijít. V pangaejském vzduchu, těžkém historií a neklidném pohybem ležela semena všeho, co mělo následovat. Svět Pangaea se připravoval na svou další proměnu. Jeho vzduch, pouště, pobřeží a lesy již vytvořili jeviště. A nyní na to začalo reagovat i samotné život. Tato doba před dinosaury, éra, ve které předkové budoucích gigantů dělali své první kroky. Země ještě nebyla ovládána vysokými tvory, kteří přišli později. Ale základy pro jejich vládu byly tiše kladeny, jedna adaptace za druhou. Během pozdního karbonu a na počátku Periana se život na souši stal specializovanějším. Vsi poblíž pobřeží byly husté, vlhké a plné konkurence. Zde obývaly řeky a bažiny obojživelníci, jejich život byl úzce spjat s vodou. Ale mezi nimi se objevily noví příchozí plazy. Stvoření, která měla revoluční výhodu, amniotické vejce. Na rozdíl od obojživelníků se plazy již nemusely vracet do vody, aby se rozmnožovaly. Jejich vejce, chráněná skořápkami a membránami, mohla přežít na suché zemi. Tato jediná adaptace jim otevřela dveře do vnitrozemí Pangaea, do pouští a suchých plání, kam se obojživelníci nemohli dostat. Tito ranní plazy ještě nebyli obrovskými dravci nebo vysokými bíložravci pozdějších dob. Mnozí byli malí, rychlí a nízko u země, živili se hmyzem a jinými malými zvířaty. Někteří však začali růst. Mezi nimi byly synapsaidy, skupina tvorů, z nichž se nakonec vyvinuli savci. V Perianu však byli dominantními suchozemskými zvířaty a jejich podoba byla stejně podivná jako rozmanitá. Někteří jako Demetradon měli na zádech obrovské plachty, možná pro regulaci teploty nebo pro parádu. Jiní měli silné čelisti a robustní těla stavěná na vytrvalost a potulovali se po suchších oblastech superkontinentu v hledání kořisti. V lesích a podél břehů řek se bíložraví synapsaidy živili kapradinami a semennými rostlinami. Jejich zuby byly přizpůsobeny k drcení tvrdé vegetace. To podsaditá, pomalu se pohybující zvířata, ale jejich velikost jim poskytovala ochranu. V tomto světě rozlehlých krajin a drsného podnebí byla velikost výhodou. Díky tomu mohli cestovat dále za potravou, vydržet déle bez vody a přežít výkyvy pangaejských ročních období. Z této doby byl sám o sobě stále pozoruhodný.
Díky vyššímu obsahu kyslíku v raných obdobích historie Pangaea někteří dosáhli velikosti, která by se dnes zdála nemožná. Nad řekami se vznášely vážky s křídly o rozpětí téměř 1 metru. Stonožkovití členovci dosahovali délky několika metrů a plazili se po lesní půdě. Ačkoliv jejich dominance začala s poklesem hladiny kyslíku slábnout, zůstaly charakteristickým rysem krajiny. Připomínkou doby, kdy samotný vzduch umožňoval životu dosáhnout úžasných rozměrů. V oceánu obklopujícím Pangaea byl život stejně dynamický. Velké dravé ryby chráněné silnými šupinami lovily v otevřených vodách. V mělkých vodách se potulovaly rané žraloky, elegantní a efektivní. Jejich rodina byla již dobře etablovaná podél pobřeží a v menších vnitrozemských mořích. Bezobratví jako brachopodi, amonati a krynoidi obývali mořské dno a filtrovali živiny přenášené proudy Pantalasy. Oceány byly rozlehlé a hluboké, ale byly propojeny s rytmy pevniny. Prach z pouští Pangaea přenášel živiny do moře a povodně z pobřežních řek doplňovaly pobřežní šelfy minerály, které udržovaly mořské ekosystémy. Na souši se začaly objevovat první velké experimenty s velikostí. Synapsidy a plazy byly formy, které naznačovaly, co přijde. Některé se staly těžšími a impozantnějšími a testovaly limity toho, co země mohla unést. Jejich kostry zachované v kameni ukazují robustní končetiny určené k nošení velkých břemen a zuby přizpůsobené pro různé druhy stravy. Nejednalo se ještě o obry pozdější Triasu a Jury, ale o jejich předchůdce, první pokusy evoluce zaplnit obrovské prostory Pangaea stejně obrovskými tvory. Klimatické podmínky superkontinentu tento proces urychlovaly. V bujných pobřežních oblastech bylo dostatek potravy. Si produkovali vrstvu za vrstvou vegetace a bíložravci se mohli krmit téměř bez přestávky. V suchém vnitrozemí naopak přežití upřednostňovalo vytrvalost a velikost. Větší zvířata mohla cestovat dále za vodou a ukládat energii. Během milionů let tyto tlaky formovaly těla tvůrců, kteří tam žili, a připravili půdu pro vzestup velkých rodů, které měly přijít. Následovali dravci. Jak rostli bíložravci, rostli i lovci, kteří je lovili. Ranní plazi dravci s dlouhými čelistmi a ostrými zuby se vyvinuli tak, aby se vyrovnali své kořisti v síle a rychlosti. Tento závod ve velikosti a síle pokračoval až do Triasu, kde se zrodili první skuteční giganti Mesozoika, věku dinosaurů. Ale i v této rané době byl vzor jasný. Pangaea byl svět, který odměňoval přizpůsobení ve velkém měřítku. Pomohla tomu i propojenost superkontinentu. Bez oceánů, které by jim bránily v cestě, se druhy mohly šířit na velké vzdálenosti a přenášet nové vlastnosti z jedné oblasti do druhé. Dravec, který se vyvinul v jednom koutě Pangaea, mohl v průběhu času následovat svou kořist do zcela odlišného klimatu. Bíložravci mohli migrovat z vlhčích pobřežních oblastí do suchejšího vnitrozemí. Jejich populace se rozvětvovaly a přizpůsobovaly jedinečným podmínkám každé nové oblasti. Evoluce zde neprobíhala v izolaci. Odehrávala se na kontinentální scéně a každý pohyb větru, každá změna ročních období a každá geologická změna se šířila tímto obrovským propojeným systémem. Ačkoliv obři budoucnosti ještě nedorazily, základy byly položeny. Lesy se rozšiřovaly. Pouště čekaly. Atmosféra se měnila a v tichých prostorech mezi přežitím a přizpůsobením se život připravoval na to, aby rostl, sílil a byl podivnější než kdykoliv předtím. Napříč rozsáhlými oblastmi Pangaea byly lesy odlišné od všeho, co známe dnes. Starší, podivnější a složené s forem života, které již dávno zmizely ze země. Tyto prastaré lesy byly plícemi superkontinentu, formovaly atmosféru, zpevňovaly půdu a poskytovaly útočiště rostoucí rozmanitosti zvířat, která se potulovala po zemi. Procházka pod jejich korunami by byla jako vstoupit do světa, který je cizí a zároveň známý, do místa, kde evoluce stále experimentovala se stavebními kameny budoucích ekosystémů. Ve vlhkých pásmech poblíž pobřeží byly lesy husté a vysoké. Velké semenné kapradiny s listy širokými jako rozpětí lidských paží tvořily tak husté porosty, že na zem pronikalo jen málo slunečního světla. Tyto rostliny, které nebyly ani pravými kapradinami, ani kvetoucími stromy, dominovaly rozsáhlým oblastem pevniny Pangaea. Jejich stonky a listy vytvářely rozlehlé sítě stínu, pod nimiž menší rostliny soupeřily o každý paprsek světla. V tomto temném zeleném světě byl vzduch těžký vlhkostí a zem byla pokryta silnou vrstvou rozkládající se vegetace, která se jednoho dne stala uhelnými slojemi pohřbenými hluboko pod moderními kontinenty. Nad semennými kapradinami se tyčily rané jehličnany. To předkové dnešních borovic, smrků a jedlí, ale v perijském a triasovém období byly průkopnickými giganty.
Jejich jehlicovité listy jim umožňovaly přežít v širším spektru klimatických podmínek, od vlhkých oblastí po sušší vysočiny, které lemovaly vnitrozemí Pangaea. Jejich dřevo, silné a pružné, podpíralo kmeny, které sahaly až k obloze a vytvářelo tak vertikální vrstvy v lese. Mezi těmito větvemi našli útočiště malí plazy a ranní hmyz, jejichž pohyby byly skryty pod stále zeleným baldachýnem. Výžek vnitrozemí, kde bylo podnebí drsnější a srážky vzácnější, lesy řídly. Zde dominovaly rostliny odolné vůči suchu, odolné jehličnany, nízkorostoucí keře a psychikády s tuhými kožovitými listy. To psychikády se svými podivnými korunovitými vrcholy listů vypadaly jako relikty z dávných časů. Prosperovaly na místech, kde jen málo jiných rostlin mohlo zakořenit, a zakotvovali půdu a živili bíložravce, kteří se odváželi do suchých oblastí mezi lesy a velkými pouštěmi v jádru Pangaea. V některých oblastech, zejména v blízkosti pobřeží a říčních údolí, se lesy spojovaly s rozsáhlými mokřady. Tyto bažinaté ekosystémy byly dominovány prastarými kapraďovitými rostlinami a plavuněmi, rostlinami, které kdysi dosahovaly výšky mnohem větší než jejich moderní potomci. Jejich duté kloubové stonky tvořily husté porosty podél břehů vodních toků a jejich kořeny svazovaly půdu proti posunům proudů. Tyto mokřady byly líhní života, poskytovaly útočiště obojživelníkům, kteří potřebovali vodu k rozmnožování, zatímco ranní plazy hlídali jejich okraje a hledali kořist. Lesy Pangaea nebyly tiché. Lys naplňoval vzduch neustálým bzukotem a jeho křídla se leskla v rozptýleném světle. Obří vážky s pomalu mávajícími křídly se vznášely nad mítinami a břehy řek. Na zemi se stonožkovité členovce plazily hustým listovým opadem, zatímco brouci a rané mravenci začali svou tichou práci rozkládání rozkládající se rostlinné hmoty. Každý zvuk a pohyb v těchto lesích byl součástí složité sítě, která spojovala celý ekosystém. A tam, kde byla rostlinná říše bohatá, následovali bíložravci. Ranní synapsaidy a plazy se pásly mezi kapradinami a psychikadami, jejich čelisti byly přizpůsobeny k rozmělňování vláknité vegetace. Někteří měli zavalité sudovité tělo, aby v něm mohli mít výkonný trávicí systém schopný vytěžit každou trošku energie z tvrdých rostlin lesů Pangaea. Jejich stopy, zachované v kameni, křižují starodávné záplavové pláně, které kdysi stínily stromy, které jsou dnes již dávno pryč. I dravci byli na těchto lesích závislí, i když nepřímo jako na zdroji potravy. Vtá vegetace poskytovala úkryt lovcům z úkrytu. Menší plazy a ranní masožraví synapsaidy číhaly ve stínu, jejich pohyby skryté vrstvami rostlin. Psy byly jak útočištěm, tak lovištěm, místem, kde každý list a každá větev hrály roli v přežití. Vzduch v těchto lesích se lišil od suchého větru ve vnitrozemí. Byl vlhký a těžký a nesl vůni pryskyřice, vlhké půdy a rozkládající se rostlinné hmoty. Sluneční světlo pronikalo v úzkých paprscích a dopadalo na lesní půdu v prchavých skvrnách. V pobřežních nížinách se někdy valila mlha z oceánu a obklopovala stromy bledou mlhou, která přetrvávala, dokud jí denní horko nevypařilo. Ale na sever a na jih, kde se klima ochladilo, se lesy opět změnily. Dominantní se staly jehličnany. Jejich vždy zelené jehlice se přizpůsobily k přežití v oblastech, kde zimy mohly přinést mráz. Tyto lesy byly řidší než jejich rovníkové protějšky, ale byly odolné a udržely si svou pozici i při střídání ročních období. Po celé Pangaea lesy spojovaly zemi. Sledovaly řeky hluboko do vnitrozemí, táhly se podél pobřeží a šplhaly po úpatích pohoří, která vznikla velkými srážkami kontinentů. Nebyly to jediné souvislé plochy, ale síť zeleně, která spojovala superkontinent, zásobovala jeho vzduch kyslíkem a formovala evoluci jeho tvorů. Časem se tyto lesy staly také dějištěm proměny. Jak se měnilo klima a atmosféra země, rostliny, které vládly Pangaea po miliony let, čelily nové konkurenci. Ale v tomto okamžiku, na vrcholu věku superkontinentu, lesy dosáhly svého vrcholu, byly rozsáhlé, neskrotné a domovem prvních skutečných základů světa, který měl teprve přijít. Život na Pangaea nebyl zapsán pouze v lesích a pouštích, ale také v tvorech, kteří se jimi pohybovali. Superkontinent byl domovem mimořádné škály zvířat, od nejmenších lezoucích hmyzů až po první mocné plazy, které jednoho dne ovládly zemi. Každý z nich byl součástí rozvíjejícího se příběhu o přežití a přizpůsobení, formovaného klimatem, atmosférou a nekonečně propojenou geografií Pangaea. Ve vlhkých nížinách a pobřežních lesích vládly hmyz podrostu a vzduchu nad ním. Úroveň kyslíku v dřívějších dobách podpořila jejich expanzi do forem mnohem větších než většina moderních druhů. Vážky s rozpětím křídel dosahujícím téměř 1 metru se vznášely mezi stromy a svýma složenýma očima sledovali kořist, kterou chytali rychlými a přesnými pohyby.
Jejich let byl plynulý a silný, což svědčí o tom, jak velmi atmosféra Pangaea těmto raným vzdušným lovcům napomáhala. Na zemi se obří mnohonožkovití členovci plazili vlhkým listím rozkládajících se rostlin. Některá z těchto stvoření měřila několik stop na délku a jejich mnoho nohou se vanilo, když se pomalu pohybovala po stinné lesní půdě. To detriativory, kteří konzumovali spadané listí a tlející dřevo a hráli důležitou roli v recyklaci živin zpět do půdy. Vedle nich tvořili brouci, primitivní šváby a ranní příbuzní moderních mravenců a termitů rušné mikroekosystémy v temných prostorech pod korunami stromů. Tito hmyzáci nebyli pouhým pozadím života. Byli základem suchozemských ekosystémů Pangaea. Živili se rostlinami, rozkládali odpad a sami se stali potravou pro první malé plazy, které opustily bažiny. Byl to svět v přechodném období, kdy se obojživelníci stále zdržovali v blízkosti řek a mokřadů. Plazy však začínaly pronikat dále do vnitrozemí a již nebyly vázáni na vodu pro rozmnožování. Klíčem k jejich nezávislosti byla vejce obalená ochrannou skořápkou. Mezi těmito plazy byly ranní napsaidy a diapsaidy, dvě skupiny, z nichž se nakonec vyvinuly želvy, ještěrky, hadi, krokodýly a dokonce i dinosauři. Ale v době Pangaea to byly ještě malé, opatrné tvory. Lovili hmyz mezi kořeny vysokých semenných kapradin nebo líka v slunečních paprscích, které pronikaly korunami lesů. Silné končetiny, nízká a hbitá těla, která se dobře hodila k pohybu v husté vegetaci a na nerovném terénu tohoto pravěkého světa. Synapsaidy, skupina, z níž se nakonec vyvinuli savci, také vzkvétala. Někteří byli malí hmyzožravci, rychlí a bystrozrací, kteří se proháněli mezi stíny a hledali svou kořist. Jiní, jako například ranní bíložraví cynopsaidy, měli sudovité tělo a silné čelisti. Využívali svou velikost jako obranu i jako nástroj k zpracování vláknitých rostlin, které rostly v hojném množství po celé Pangaea a sdíleli lesy s obojživelníky, kteří se přizpůsobili životu na souši, ale stále se vraceli do vody, aby se rozmnožovali a drželi se tak posledních zbytků staršího věku. V mokřadech a podél řek zůstali obojživelníci dominantními obratlovci. Někteří byli malí a hbití, jejich hladká kůže jim umožňovala dýchat jak ve vodě, tak na suchu. Jiní byli mohutní krokodýlí dravci s širokými čelistmi a ostrými zuby, kteří nehybně čekali pod hladinou, až se k nim přiblíží neopatrná ryba nebo plas. Tito obojživelníci byli pozůstatky dřívějšího světa, ale v bohatém vodním prostředí pobřeží Pangaea si udrželi svou pozici po miliony let. Interakce mezi těmito skupinami obojživelníky, plazy, synapsaidy a hmyzem vytvořila složitou síť života. V pobřežních lesích se hmyzožraví plazy spoléhaly na husté populace hmyzu, zatímco obojživelníci lovili ryby a menší tvory v bažinách. Větší synapsidní dravci začali zkoušet svoji sílu proti ostatním obyvatelům tohoto propojeného světa. Fosilní stopy zachované ve skalách starověkých záplavových plání zachycují tyto okamžiky. Otisky malých plazů klikatící se mezi stopami zanechanými těžkopádnými bíložravci se slabými otisky predátorů za nimi. Ale ve vnitrozemí v suších zónách Pangaea se plazy staly skutečnými průkopníky. Na rozdíl od obojživelníků nepotřebovali k přežití stojatou vodu a následovali řeky a řídkou vegetaci hluboko do vnitrozemí kontinentu. Zde si vyvinuli odolnější kůži, aby uchovali vlhkost, silnější končetiny pro pohyb po otevřeném terénu a chování přizpůsobené drsnějšímu klimatu. Tito vnitrozemští plazy představují jeden z nejranějších příkladů života, který se plně přizpůsobil suchému srdci Pangaea, kde déšť byl vzácný a slunce neúprosné. Mys je následoval i tam. Odolné druhy schopné snášet horko a sucho se rozšířily po suchých oblastech. Mys podobný termitům možná začal vytvářet kolonie, hrabal se do půdy a dřeva, aby si vybudoval prostředí chráněné před sluncem. Naopak plazy a ranní synapsaidy, kteří je lovili, se přizpůsobili spolu se svou kořistí. Jejich pohyby byly formovány měnící se rovnováhou mezi dravci a potravou. Psy, bažiny a pouště Pangaea byly tak spojeny nejen samotnou zemí, ale také neustálým pohybem života po ní. Každá rostlina živila hmyz. Každý hmyz živili plazy. A každý dravec si vybudoval své místo v krajině tak rozsáhlé, že žádný ekosystém nestál osamocen. Absence oceánů mezi těmito biotopy znamenala, že se zvířata a rostliny mohly šířit mnohem snadněji než dnes, čímž se Pangaea stala jedinou propojenou scénou, kde se evoluce odehrávala v kontinentálním měřítku. V tomto světě bylo každé stvoření součástí velkého experimentu. Mys, který vyrostl v kyslíkem bohatém vzduchu, plazy, kteří se zbavili své vazby na vodu a synapsaidy, kteří se potulovali ve stínech, byli všichni součástí skládačky, která nakonec dala vzniknout budoucím vládcům země. Ale prozatím byli prostě jen přeživšími světa, který stále hledal svou rovnováhu.
Světa, kde byla Země jedna, vzduch byl těžký a život se chystal k dalšímu velkému skoku vpřed. Jak se život šířil po Pangaji, jedna linie tvorů začala nabývat tvarů a vlastností, které nakonec vedly k nám, byly to synapsidy, někdy nazývaní plazy podobní savcům, ačkoliv ve skutečnosti nebyly ani plazy, ani savci. Nepřechodnou skupinou, mostem mezi chladnokrevnými lovci minulosti a teplokrevnými zvířaty, která jednoho dne ovládnou Zemi. Na konci peruánského období patřily synapsidy již mezi nejúspěšnější zvířata na souši. Vyskytovali se v mnoha podobách, od malých lovců hmyzu s ostrými zuby až po mohutné, těžkopádné bíložravce, kteří se mohli vyrovnat velikostí moderním nosorožcům. Jejich nejvýraznějším rysem byl jediný otvor za každým okem v lebce. Evoluční změna, která dala jejich čelistním svalům prostor k roztažení. Tento zdánlivě malý rozdíl jim umožnil silnější zkus, rychlejší údery a efektivnější krmení než mnoho jejich plazích rivalů. Jedním z nejznámějších raných synapsidů byl Demetradon. Se svým dlouhým rozložitým tělem a obrovskou plachtou tyčící se z jeho zad vypadal jako tvor vytržený ze světů fantazie. Ta plachta nesloužila jen k okrase. Mohla pomáhat regulovat tělesnou teplotu, zachycovat teplo v chladných ránech a uvolňovat ho během nejteplejších hodin dne. V nepředvídatelném klimatu Pangaje mohla taková adaptace znamenat rozdíl mezi životem a smrtí. Ale ne všichni synapsidy byli dravci. Bíložravé druhy, jako například Daphosaurus, měly menší plachty a široké tupé zuby určené k drcení tvrdých rostlin. Tato stvoření se pomalu pohybovala po záplavových pláních a lesích Pangaji a živila se psychady, kapradinami a další odolnou vegetací. Jejich těla byla stavěna spíše na vytrvalost než na rychlost a jejich velikost pomáhala odradit menší masožravce, kteří se potulovali v jejich stínu. S postupem perijského období se objevily další synapsidy, kteří se přiblížili tomu, co bychom dnes považovali za savce. Například herapidi začaly vykazovat pokročilejší rysy. Silnější končetiny držely více svisle pod tělem. Diferencované zuby pro krájení a žvíkání a možná dokonce i rané známky vůsů nebo vlasových struktur, i když přímé důkazy o tom zůstávají sporné. To vlastnosti jim dávaly výhodu. Byly rychlejší, efektivnější a lépe přizpůsobení různorodému podnebí Pangaji. Mezi terapsidy patřili obávaní dravci, jako například gorgonopsidy, elegantní lovci s dlouhými šavlovitými zuby a svalnatou postavou. Patřili mezi nejvyšší predátory své doby a lovili na suchých vnitrozemských pláních a v říčních údolích superkontinentu. Jejich lebky byly vyspělejší než lebky dřívějších synapsidů, což naznačuje posun směrem k rychlejším reflexům a ostřejším smyslům. Ve světě tak rozlehlém a otevřeném, jako byla Pangaea, jim tyto adaptace umožňovaly pronásledovat kořist na dlouhé vzdálenosti a využít každé příležitosti k útoku. Vedle těchto dravců však existovaly i bíložraví terapsidy, jako například dynodoni. Tito podsadití tvorové skly měli zobákovitá ústa k ořezávání vegetace a silné čelisti k jejímu drcení. Fosilní nálezy naznačují, že někteří disynanti se možná pohybovali v stádech a společně putovali krajinou v hledání potravy. Jejich schopnost přežít jak ve vlhčích pobřežních oblastech, tak v suchejším vnitrozemí jim pomohla rozšířit se téměř do všech koutů Pangaji a zanechat své pozůstatky na kontinentech, které dnes oddělují oceány. Co činilo tato savčí stvoření pozoruhodnými, byla jejich všestrannost. Nebyli vázáni na jedno prostředí nebo jeden způsob života. Někteří prosperovali ve vlhkých lesích podél pobřeží, kde byla hojnost rostlin a snadný přístup k vodě. Jiní se přizpůsobili suchému středu Pangaji, šetřili energií a vydrželi dlouhá období bez vlhkosti. Jejich areál byl tak rozsáhlý, že se stali jednou z dominantních forem života na superkontinentu. Jejich úspěch také přetvořil ekosystémy kolem nich. Jak synapsidy vyvinuli nové způsoby krmení a lovu, donutili své kořisti a konkurenty, aby se také přizpůsobili. Tento neustálý evoluční tlak vytvořil dynamický, neustále se měnící svět, kde přežití znamenalo držet krok s neúprosným závodem ve zbrojení života. Tímto způsobem savčí tvorové Pangaje položili základ pro mnoho vlastností, které definovaly jejich vzdálené potomky. Teplokrevnost, efektivní pohyb a komplexní sociální chování. I uprostřed jejich dominance se však svět kolem nich měnil. Sopečné erupce vysílaly do vzduchu popel. Tektonické síly namáhaly superkontinent a nenápadně přetvářely jeho krajinu. Samotná atmosféra kolísala, hladina kyslíku stoupala a klesala. Přesto všechno synapsidy přežili. Ještě to nebyli savci, ale nesli v sobě plán toho, čím se savci stanou. Stát na Pangaji a sledovat, jak se pohybují po zemi, znamenalo nahlédnout do raných obrysů budoucnosti, která byla ještě stovky milionů let daleko.
Jejich silné čelisti, robustní končetiny a schopnost přežít v extrémním světě z nich dělali tiché architekty toho, co mělo přijít. Nebyli největšími ani nejděsivějšími tvory ve svém světě, ale patřili mezi nejodolnější. A v drsné a neklidné době Pangaea byla odolnost tím nejdůležitějším. Pod rozlehlým povrchem Pangaea nebyla země nikdy v klidu. Její kůra byla uvězněna v neustálém boji se silami stoupajícími z hlubin. Horko se hromadilo hluboko v plášti a pohánělo pomalý, ale neúprosný pohyb tektonických desek. Podél spojů, kde se kontinenty spojily, se země prohýbala a rozpadala a z těchto trhlin vystupoval oheň. Sopky byly pulzem planety a během éry Pangaea byla jejich přítomnost nevyhnutelná. Tyto sopky nebyly izolovanými vrcholy náhodně rozptýlenými po celé zemi. Mnohé z nich vyrostly podél velkých zlomových linií, kde se setkávaly tektonické desky a tvořily řetězce, které se táhly stovky, dokonce tisíce kilometrů. Na některých místech vybuchovaly stále a uvolňovaly řeky lávy, které stuhly do nové horniny. Jinde byly jejich výbuchy náhlé a katastrofické, vysílaly popel a plyny vysoko do atmosféry a měnily klima na celé roky. Důkazy této činnosti jsou viditelné dodnes. Starodávné lávové proudy zachované ve vrstvách kamene sledují obrysy dávno vyhaslých sopek. Vrstvy sopečného popela leží pohřbené v horninách. Jsou tichými svědky zuřivosti světa, který se stále formuje. Tyto erupce nebyly vzácnými událostmi. Byly běžnou součástí života na neklidném superkontinentu. Dopad této sopečné činnosti na Pangaea byl hluboký. Každá erupce přetvořila krajinu, vytesala nové hory a pohřbila údolí pod stvrdlou bazaltovou vrstvou. Z vrstev chladnoucí lávy se vytvořily rozsáhlé plošiny. Jejich povrch byl později erodován větrem a deštěm do drsné krajiny. Ve stínu těchto sopečných oblastí obohacovala půda minerálním popelem nový růst rostlin a vytvářela úrodné půdy uprostřed jinak drsného prostředí. Sopky však neovlivnily pouze tvar země. Změnily také vzduch. Každá erupce uvolnila do atmosféry obrovské množství plynů, včetně vodní páry, oxidu uhličitého a sloučenin síry. Zejména oxid uhličitý působil jako silný skleníkový plyn, který zadržoval teplo a zesiloval již tak intenzivní klima planety. Během milionů let hrály tyto emise klíčovou roli při změnách teploty, které definovaly extrémní podmínky prostředí Pangaea. Sírové plyny mohly naopak mít v krátkodobém horizontu opačný účinek. Když silné erupce vyslaly sírové aerosoly vysoko do stratosféry, odrážely sluneční světlo zpět do vesmíru a dočasně ochlazovaly povrch. Tyto výkyvy mezi vulkanickým oteplováním a vulkanickým ochlazováním vytvořily planetu, která byla nejen obrovská, ale i nestabilní. Její klima se měnilo s každou větší erupcí. Sopky také přinesly oheň. Vsi Pangaea, bohaté na pryskyřicové jehličnany a hustý podrost, byly náchylné k úderům blesků a v některých případech k žáru a popelu z blízkých erupcí. Lesní požáry pravděpodobně zachvátily velké oblasti, vyčistily starý porost a uvolnili místo pro nový rostlinný život. Tímto způsobem se oheň stal přirozenou součástí cyklu planety, přetvářel ekosystémy a vytvářel mozaiku spálené země a nového porostu po celém superkontinentu. Pro tvory Pangaea byly tyto erupce a požáry jak hrozbou, tak příležitostí. Mraky popela mohly zakrýt slunce, narušit růst rostlin a donutit býložravce migrovat za potravou. Dravci je následovali a přesouvali se do nových území, která se otevřela díky změnám ve vegetaci. Jinde vulkanická činnost vytvořila úrodné oblasti, kde vzkvétal život. Lávová pole vychladla a vytvořila úrodnou půdu, která podporovala husté lesy, a řeky, jejich tok byl erupcemi změněn, vyřezaly nové záplavové oblasti. Jedna z nejdramatičtějších připomínek této vulkanické síly přišla ke konci perijského období, kdy masivní erupce v oblasti dnešní Sibiře uvolnily dostatek plynů, aby vyvolaly hluboké změny v atmosféře a oceánech. Tyto erupce, dnes známé jako sibiřské trapy, vylily lávu na plochu větší než většina moderních zemí a vyslaly šokové vlny do ekosystému Pangaea. Ačkoliv tato událost znamenala začátek jednoho z největších masových vyhynutí na Zemi, také podtrhla, jak hluboce byla geologie planety a její život propojeny. I v méně katastrofických dobách dávaly sopky Pangaea její rytmus. Jejich erupce znamenaly přechod věků. Každá vrstva popela a lávy byla stránkou v historii planety. Připomínali, že pod lesy, řekami a pouštěmi byla země živá. Obrovský motor tepla a tlaku, který nikdy skutečně neodpočíval. Stát na Pangaea během jedné z těchto erupcí by byl pokorným zážitkem. Popel by zatemnil oblohu. Blesky vyvolané sopečnými oblaky by blikaly v dálce.
Vzduch by nesl štiplavý zápach síry, zatímco otřesy by se valily zemí jako pomalé, pravidelné dýchání samotné planety. A když erupce skončila a obloha se vyjasnila, život by začal znovu a zaplnil zem, kterou oheň přetvořil. Tímto způsobem nebyly sopky pouze destruktivní, byly součástí cyklu, který formoval Pangeu, živili její lesy, vyřezávali její hory a přepisovali její krajinu. Dávali superkontinentu jeho puls hluboký, nekonečný rytmus, který se ozýval v každém koutě starověkého světa. Po miliony let stála Pangea jako jeden celek. Její hory, pouště a lesy se táhly od jednoho horizontu k druhému, spojené pod jednou oblohou. Ale stejné síly, které ji vytvořily z driftujících kontinentů, se nikdy nepřestaly hýbat. Hluboko pod povrchem tlak tepla ze zemského pláště tlačil nahoru a namáhal spoje, které držely superkontinent pohromadě. Pomalu, téměř nepostřehnutelně, se začaly tvořit praskliny. Tyto praskliny se neobjevily najednou. Zpočátku nebyly ničím jiným než trhlinami, dlouhými, úzkými údolími, kde se kůra natahovala a stenčovala pod obrovským tlakem. Na některých místech magma stoupalo do těchto mezer a živila řetězce sopek, které byly prvními známkami oddělení. Během milionů let se tyto trhliny rozšiřovaly. Kde byla kdysi pevná a neporušená pevnina, se začaly tvořit nové pánve, které naznačovaly oceány, které jednoho dne rozdělí Pangeu na kontinenty, které známe dnes. Geologové studující tyto starověké zlomové zóny našli jejich jizvy zachované v kameni. V dnešní východní Severní Americe a západní Africe nesou vrstvy hornin důkazy tohoto pomalého trhání. Starodávné zlomy sledovaly linie, kde se kůra rozdělila, zatímco silné vrstvy čediče vyprávějí příběh magmatu vyvěrajícího z hlubin. Tyto rysy jsou prvními otisky Atlantského oceánu. Ačkoliv v době Pangei byl samotný oceán ještě miliony let daleko. Rozdělení Pangei nebylo jednorázovou událostí, ale procesem, který se odehrával v několika fázích. Zpočátku byly trhliny lokální omezené na dlouhá údolí, která se naplnila jezery a řekami. Postupem času, jak se kůra dále roztahovala, se tato údolí prohlubovala a sopečná činnost se zintenzivňovala. Nakonec voda z Panthalasy začala prosakovat do rozšiřujících se mezer. Jednotná pevnina země se začala rozpadat a její okraje se pomalu vzdávaly moři. Jak se pevnina rozpadala, klima se opět změnilo. Vnitrozemí Pangeje, které již bylo suché, se stalo ještě izolovanějším, protože se propasti prohlubovaly a podél jejich okrajů se zvedaly horské hřebeny. Mezitím se v oblastech poblíž rostoucích propastných údolí zvýšily srážky. Jejich nížiny se proměnily v úrodné pánve, kde se shromažďovaly řeky a vzkvétaly lesy. Život se těmito změnami řídil. Rostliny a zvířata, která se kdysi volně pohybovala po celé Pangai, nyní začala narážet na první skutečné překážky ve svém světě. Údolí, vysočiny a rozšiřující se vodní plochy oddělovaly jednu populaci od druhé. Rozdělení Pangai také změnilo větry. Jak se okraje superkontinentu posunovaly a začala se otevírat nová moře, atmosférické proudy se přizpůsobily. Vlhkost z oceánu dosáhla nových oblastí, zatímco jiné oblasti dále vysychaly. Byl to pomalý a nerovnoměrný proces, ale znamenal začátek konce jediného světa bez hranic, který tak dlouho dominoval. I když se země rozpadala, život pokračoval v rozkvětu. Ranní plazy se vyvinuly do nových forem, z nichž některé daly vzniknout prvním pravým dinosaurům. Synapsidy se přizpůsobily měnícím se podmínkám a jejich potomci se stále více přibližovali vlastnostem moderních savců. Lesy se rozšiřovaly a ustupovaly s měnícím se klimatem a pouště se nadále rozšiřovaly a smršťovaly v rozsáhlém vnitrozemí superkontinentu. Velký rozpad Pangeje nebyl dokončen po desítky milionů let, ale jeho první pohyby již začaly. Co kdysi bylo jedním světem, se pomalu a postupně měnilo v mnoho světů. Kontinenty, které známe dnes, Severní Amerika, Jižní Amerika, Afrika, Evropa a nakonec i Asie, byly zapsány v těchto prvních rozlomech jako plán čekající na své rozvinutí. Být svědkem Pangei v této době by znamenalo vidět zemi, která byla zároveň známá i neklidná. Země se mohla třást vzdálenou sopečnou činností. Taky se mohly prořezávat hlouběji do rozlomových údolí, která se s každým uplynulým věkem trochu rozšiřovala. Ale mohly vyrůstat tam, kde se zemská kůra pod tlakem prohýbala. Byl to svět v přechodu. Jeho budoucí kontinenty se tiše připravovaly na odplutí od sebe. A přesto, i když se Panga rozpadala, byla daleko od svého konce. Po miliony let superkontinent vydržel. Jeho ekosystémy se přizpůsobovaly každé změně. Život se pohyboval s pevninou a zaplňoval každé nové údolí a rovinu.
Ale první zlomy se zvětšovaly a s nimi přišlo pomalé přetváření Země do podoby planety, kterou známe dnes. Se Panga roztahovala a posouvala pod pomalým tahem tektonických sil, její povrch byl spojený nejen svou zemí, ale také řekami. Tyto vodní cesty byly životními tepnami superkontinentu, protínaly tisíce kilometrů, zásobovaly lesy, vytesávaly údolí a spojovaly ekosystémy od jednoho konce světa k druhému. Na rozdíl od dneška, kdy oceány oddělují velké říční systémy jednotlivých kontinentů, řeky Pangej tekly přes jedinou souvislou pevninu. Neznali žádné hranice a jejich vliv sahal od vlhkého pobřeží až po nejsušší srdce vnitrozemí. Mnohé z těchto řek pramenily vysoko v horách, které vznikly velkými srážkami Pangej. Tající sníh a srážky v těchto výškách napájely bystřiny, které se hluboko zařezávaly do skály a nesly s sebou minerály a sedimenty rozmělněné během milionů let. Jak se stupovaly z vysočin, rozšiřovaly se do mohutných řek, které se vinuly lesy a pláněmi. Jejich vody nabývaly na síle, jak se k nim po cestě přidávaly nesčetné potoky. Tyto řeky se staly tepnami superkontinentu a udržovaly život ve světě extrémů. Podél jejich břehu bujela hustá vegetace. Vysoké jehličnany a rozlehlé semenné kapradiny lemovaly záplavové pláně, jejich kořeny chránily půdu před erozí, zatímco jejich spadané listí obohacovalo půdu o živiny. V těchto bujných koridorech se hemžily hmyz, jejich bzučení naplňovalo vzduch nad mělkými slepými rameny, zatímco obojživelníci se schovávali v bahně a rákosí a živili se vším, co dokázali ulovit. Malí plazi se plížili po okrajích těchto mokřadů, lovili hmyz nebo se vrhali do vody, aby unikli větším predátorům. Pro zvířata Pangaje byly tyto řeky více než jen vodou. Byly to cesty. Stáda bíložravých synapsidů sledovala jejich klikatý průběh a živila se vegetací, která rostla v hojnosti podél jejich břehů. Predátoři je sledovali, číhali v ukrytu stromů nebo čekali na místech, kde se řeky zužovaly, připraveni zaútočit. Postupem času se tyto vodní cesty staly přirozenými migračními cestami, spojujícími vzdálené oblasti superkontinentu a umožňujícími druhům šířit se z jednoho konce Pangaje na druhý. Rozsah těchto řek byl vnitru kontinentu ohromující. Některé z nich mohly téct tisíce kilometrů, než dosáhly svého konečného cíle, buď mizely v rozsáhlých vnitrozemských pánvích, nebo se vlévaly do mělkých pobřežních moří. Bez oceánů, které by rozdělovaly zemi, mohly řeky protékat územím, které by dnes tvořilo několik kontinentů, a překračovat krajiny od vlhkých lesů po polosuché pláně a nakonec až k okraji pouští v jádru Pangej. Když během monzunového období přišly silné deště, tyto řeky se rozvodnily daleko za své obvyklé hranice. Povodňová voda se rozšířila po záplavových pláních a po svém ústupu zanechala bohaté vrstvy bahna. Tyto úrodné půdy podporovaly hustý rostlinný život a přitahovaly zvířata ze všech směrů. Zkamenělé sedimenty z těchto starověkých záplavových oblastí stále nesou stopy tvorů, kteří se tam kdysi shromažďovali. Široké stopy bíložravců, stopy drápů dravců a jemné otisky menších plazů a hmyzu. Ne všechny řeky Pangej byly klidné a meandrující. V některých oblastech rychlé proudy protínaly strmé údolí, obrušovaly skály a nesly obrovské množství sedimentů do nížin. Tyto mohutné řeky vytesaly kaňony a vytvořily rozsáhlé aluviální kužely, které se rozprostíraly jako prsty tam, kde nakonec zpomalily. Každá z nich postupem času přetvořila krajinu a zanechala za sebou stopy po měnících se korytech a zmizelých tocích vytesaných do skály. A přesto i ty nejklidnější potoky sehrály svou roli. V nejsušších částech vnitrozemí Pangaje se malé sezónní řeky, pomíjivé stuhy vody, které tekly pouze po vzácných bouřích, staly rozdílem mezi životem a smrtí. Tyto krátké povodně zanechaly tůně, které živily zvířata a rostliny dlouho po skončení dešťů. Stopy vtlačené do vysychajícího bahna vyprávějí příběh tvorů, kteří sem přišli pít. Jejich cesty se křížily v těchto dočasných oázách, než opět zmizely v nekonečné poušti. Kromě svého bezprostředního vlivu pomáhaly řeky Pangaje spojovat superkontinent způsobem, který daleko přesahoval jejich břehy. Sedimenty, které nesly, živily ekosystémy vzdálené stovky kilometrů. Zatímco se minerály z hor usazovaly na pláních, prach z vnitrozemských pouští byl větrem unášen do těchto vodních toků, aby byl nakonec dopraven na pobřeží, kde obohacoval půdu vzdálených lesů. Voda spojovala extrémy Pangaje, její hory, pouště a pobřeží do jednoho obrovského vzájemně závislého systému. Pro lidi, kteří dnes studují tyto starověké řeky, je důkaz jasný. Ve skalách Severní Ameriky, Afriky a Evropy se nacházejí usazeniny stejných starověkých říčních systémů, které se zachovaly napříč kontinenty, které jsou dnes odděleny oceány. Jejich vzorce se shodují, jejich sedimenty se shodují a jejich fosilie vyprávějí stejný příběh.
Kdysi dávno tyto řeky tekly přes jedinou zemi. Stát na břehu jedné z těchto řek znamenalo vidět život v hojnosti. Stáda býložravců se tísnila v mělkých vodách. Dravci číhali na okraji, hmyz se zvedal v oblacích z rákosí a obojživelníci tiše klouzali do vody. Vzduch byl prosycen vůní vlhké půdy a vegetace, zvuk tekoucí vody se mísil s voláním vzdálených zvířat. Tyto řeky byly více než jen geografickým prvkem. Životodárnou krví světa, který ještě nebyl rozdělen. A když se Pangea začala rozpadat a posunovat, změnily se i její řeky, ovlivněné pomalým pohybem země. Po miliony let tekly bez hranic a spojovaly celý superkontinent pod svým nekonečným tokem. Nad Pangeí nebylo nebe tiché. Neslo hlas superkontinentu, jazyk větru, bouří a pohybu vzduchu, který formoval zemi pod ním a životy všeho, co na ní žilo. Stát pod tímto nebem znamenalo slyšet svět v pohybu, jehož rozlehlost nebyla naplněna tichem, ale nekonečným rytmem počasí, které se bez přestání valilo z jednoho horizontu na druhý. Větry byly první a nejstálejší součástí tohoto zvuku. Téměř veškerá země byla shromážděna do jedné masy, takže bylo jen málo překážek, které by narušovaly jejich proudění. Vzdušné proudy, které vznikaly nad nekonečnou rozlohou Pantalasy, mohly putovat tisíce kilometrů přes Pangei, než zpomalily. V pobřežních oblastech tyto větry přicházely těžké vlhkostí, proháněly se lesy a ohýbaly koruny vysokých jehličnanů. Ale ve vnitrozemí tyto větry slábly a vysychaly, svištěly přes pouště a nesly prach a písek, až zakrývaly horizont. V každém koutě superkontinentu dal vítr Pangei svůj hlas. Během monzunového období se tento hlas zesiloval. Teplý vzduch stoupal z vyhřáté země ve vnitrozemí Pangeje a přitahoval obrovské vlny oceánské vlhkosti. Tyto monzunové větry se přehnaly přes pobřeží s vydatnými dešti, bubnovaly na lesy a naplnily řeky, až se vylily do záplavových plání. Mys zaplnil vzduch ve vlhkém horku, které následovalo, zatímco obojživelníci a plazy vylezli ze svých úkrytů, aby lovili a krmili se. Po celé týdny bylo nebe plné zvuků. Šumění větru, řev vody a neustálé bubnování deště na listech. Ale když monzuny ustoupily, do vnitrozemí se vrátilo ticho. Suché sezónní větry vanuly přes srdce kontinentu, zbavené vlhkosti, a jejich proudy vzdychaly nad dunami a skalnatými pláními. V těchto chvílích muselo nebe nad pouští vypadat obrovské, jako bledá kupole bez mraků, s vzduchem chvějícím se v horku. V noci se ta stejná obloha proměnila v baldachín chladného lesku. Ticho přerušovalo jen slabé pískání větru mezi kameny a volání tvorů, kteří se přizpůsobili tmě. Bouře byly dalším hlasem v této prastaré atmosféře. S takovými obrovskými vzdálenostmi a silnými větrnými proudy mohly bouřky narůst do ohromujících rozměrů a jejich kovadliny se tyčily vysoko do stratosféry. Blesky rozřezávaly oblohu zubatými záblesky, následovanými hlubokým duněním hromu, které se neslo na míle daleko přes otevřenou krajinu. V lesích poblíž pobřeží přinášely tyto bouře přívaly deště. Ve vyprahlém vnitrozemí jejich mraky často přecházely, aniž by uvolnili více než pár kapek, což připomínalo, jak daleko leželo srdce Pangeje od dosahu oceánu. Suky přidávaly k obloze své vlastní zvuky. Erupce podél zlomové zóny vysílaly popel a plyny vysoko nad zemi, kde je vítr nesl přes superkontinent. Tyto události někdy proměnily den v soumrak a zakryly slunce za šedým oparem, když se sopečné oblaky srazily s atmosférou. Blesky v nich praskaly, což byla děsivá bouře ohně a popela, která se musela ozývat po celé krajině celé dny. Také neslo jemnější hlasy, tiché pohyby vzduchu, které formovaly život méně dramatickým, ale o to důležitějším způsobem. Jemný vánek šířil spory rostlin a semena nejranějších jehličnanů, nesl je daleko od jejich mateřských stromů. Stěhovavá zvířata následovala změny sezonních větrů, jejich pohyby byly v souladu s měnícím se klimatem. I prachové bouře ve vnitrozemských pouštích měly svůj účel. Zvedaly jemné částice do vzduchu a rozptylovaly je po lesích a mokřadech tisíce kilometrů daleko, obohacovaly půdu o minerály z vzdálených zemí. V tomto světě nebylo nebe pouhým pozadím. Bylo aktivní součástí živého systému Pangei, spojovacím článkem mezi oceánem a pevninou, mezi pouštěmi a lesy. Každá změna teploty nebo tlaku se šířila ven a dotýkala se všeho, co bylo pod ní. Kdybyste stáli na břehu jedné z velkých řek Pangeje a naslouchali, možná byste slyšeli bzučení hmyzu v klidném vzduchu, vzdychání větru v jehličnatých větvích a v dálce tiché dunění hromu z bouře, která se formovala daleko odtud. Ve vnitrozemí byste možná neslyšeli nic jiného než suché šustění vzduchu nad pískem. Ticho tak dokonalé, že ho přerušoval jen zvuk vašeho vlastního dechu.
U pobřeží by vítr přinášel vůni soli a křik tvorů žijících na rozhraní lesa a moře. Den za dnem, sezonu za sezonou toto prastaré nebe psalo svůj příběh po celé zemi a formovalo každé klima a každý živý tvor. Nebylo tiché, ale bylo stálé. Jeho rytmus byl starší než hory, starší než řeky, starší dokonce než samotná Pangea. A i když se kontinenty jednoho dne rozpadly a nad nimi se vytvořila nová obloha, hlas té starodávné atmosféry stále přetrvává ve skalních vrstvách, ve skamenělých zbytcích lesů a pouští a ve vzorcích větru, které dodnes obíhají kolem země. Po miliony let prosperovala Pangea pod svou rozlehlou oblohou, jejími řekami, lesy, pouštěmi a pobřežím, utvářející svět plný mimořádného života. Ale nic na Zemi zůstává nezměněno. Stejná planeta, která živí život, ho také zkouší. A během pozdního Periana se tyto zkoušky staly krutými. Tato doba ohně a ticha, kdy došlo k největšímu vyhynutí v historii planety. A téměř vyprázdnila Pangii od jejich živých obyvatel. Perian triadské vyhynutí, často nazývané velké vymírání, bylo jiné než cokoliv předtím nebo potom. Před asi 252 miliony let se Země násilně změnila. Obrovské sopečné erupce, nejdramatičtější v oblasti dnes známé jako Sibiř, vyvrhly nepředstavitelné množství lávy a plynu. Po stovky tisíc let tyto erupce měnily atmosféru. Taky popela blokovaly sluneční světlo. Síra a oxid uhličitý naplnili oblohu. Samotný vzduch se stal těžkým dechem světa v krizi. Teploty prudce stouply. Skleníkové plyny z erupcí zadržovaly teplo a uvrhly planetu do jednoho z nejteplejších období v její historii. Vnitrozemí Pangaea, které již bylo zemí extrémů, se stalo ještě drsnějším. Déšť se stal vzácným, řeky vyšly a velké pouště se rozrostly, až dosáhly dále než kdykoliv předtím. V oceánech obklopujících superkontinent teplo odstranilo kyslík a zanechalo obrovské mrtvé zóny, kde život dusil. Dopady se projevily v každém ekosystému. Svěží lesy poblíž pobřeží uschly. Mnoho velkých synapsidů, dominantních savcovitých plazů té doby, zmizelo. Mys, který prosperoval po stovky milionů let, utrpěl náhlý a katastrofický kolaps, jeden z mála známých případů hromadného vymírání v jeho historii. Obojživelníci, kdysi vládci vodních toků Pangaea, ubývali, protože sucha a horko je dohnala na pokraj přežití. A přesto život neskončil. Nikdy nekončí. Zatímco většina druhů vyhynula, několik přežilo a drželo se rozptýlených uprchlíků, kteří zůstali. Některým z menších synapsidů, kteří byli stvořeni pro efektivitu a přežití, se podařilo bouři přečkat. Jejich kompaktní těla vyžadovala méně potravy a vody, což jim dávalo výhodu ve světě zbaveném hojnosti. Také ranní plazy přežili, zejména ti, kteří se přizpůsobili sušším podmínkám. Jejich odolná kůže, silné plíce a fyziologie šetřící vodu jim dali nástroje k přežití chaosu, který je obklopoval. V oceánech, zatímco mnoho druhů ryb a bezobratých zmizelo, se několik přeživších přizpůsobilo vodám s nízkým obsahem kyslíku a vydrželo, dokud se moře pomalu nezotavilo. I rostliny Pangaea měly své šampiony. Vysoké lesy byly vykáceny až na zbytky, ale odolné jehličnany a druhy odolné vůči suchu vydržely a opět se rozšířily, jakmile se obloha začala vyjasňovat. Tito přeživší nebyli největšími ani nejdominantnějšími tvory své doby. To ti tichý, odolní životní formy, které se dokázaly ohýbat, aniž by se zlomily. Stavení bylo pomalé. Po miliony let zůstával svět zjizvený. Kdysi bujná krajina Pangaea byla řídká, dominovaly jí malé, odolné rostliny a roztroušené zbytky zvířat, která přežila. Ale z tohoto ticha se začala vynořovat nová řád. Přeživší se diverzifikovali a zaplnili prázdná místa, která zanechalo přeživší se diverzifikovali a zaplnili prázdná místa, která zanechalo vyhynutí. Malí synapsidy se vyvinuli do nových forem, z nichž mnohé se přiblížily vlastnostem, které jednoho dne definovaly savce. Plazy osvobozeni od konkurence se rozšířily do nových nik a připravili půdu pro vzestup prvních dinosaurů. Vyhynutí přetvořilo Pangaea nejen z hlediska života, ale i z hlediska rovnováhy jejich ekosystémů. Kde kdysi byly husté lesy a řeky plné obojživelníků a hmyzu, se nyní země otevřela pro průkopníky Triasu. Tato stvoření přizpůsobená drsnějším podmínkám, potomci těch nemnoha, kteří přežili horko a hlad velkého vymírání. Jejich svět byl tišší, prázdnější, ale také plný příležitostí. I obloha musela po katastrofě vypadat jinak. Bez rozsáhlých lesů, které by dodávaly vlhkost do vzduchu, se změnily srážkové vzorce. Prach z pouště se šířil dále. Vzduch byl řidší, suchší a často zamlžený zbytky sopečné činnosti.
Byl to skromnější svět, ale byl připraven začít znovu. V tichu, které následovalo, evoluce pracovala trpělivě. Přeživší z Pangaea nebyli giganti z dřívějších dob, ale nesli v sobě semena toho, co mělo přijít. Ve své malosti, ve své schopnosti vydržet, představovali nový druh života, který nebyl definován dominancí, ale vytrvalostí. Kousek po kousku znovu vybudovali ekosystémy superkontinentu a časem dali vzniknout další velké kapitole historie Země. Svět byl zničen, ale nebyl mrtvý. Z toho ticha vzešel nový život a Pangaea, i když změněná, zůstala jevištěm, na kterém se to odehrálo. Když ticho po velkém vymírání začalo mizet, Pangaea stála jako svět zizvený, ale slibný. Superkontinent byl zbaven velké části své dřívější hojnosti. Ale právě jeho rozloha a prázdná místa nabízely něco mimořádného, nový začátek. Co přežilo, mělo utvářet budoucnost života na Zemi a samotná geografie Pangaea určovala, jak se tato budoucnost bude vyvíjet. Téměř veškerá pevnina byla shromážděna do jedné obrovské masy, takže neexistovaly žádné oceány, které by izolovaly jednotlivé druhy od sebe. Přeživší peranské vymírání, malí synapsaidy, odolní plazy a vytrvalé rostliny měly k dispozici jedinou souvislou scénu, na které se mohly šířit. Populace mohly cestovat na velké vzdálenosti, aniž by museli překračovat moře. Tato svoboda pohybu umožnila životu mísit se způsobem, který by byl na rozdělené planetě nemožný. Tvor, který se vyvinul v oblasti dnešní Jižní Ameriky, mohl putovat na sever do oblastí, které se jednoho dne staly Severní Amerikou, nebo dokonce na východ do oblastí, které se později staly Evropou nebo Asií, a zanechat své potomky rozptýlené po polovině světa. To propojenost urychlila evoluci. Když se druhy setkali, soutěžili mezi sebou. Když soutěžili, přizpůsobovali se. Pangaea se stala obrovskou laboratoří, místem, kde každá změna klimatu, každá změna v krajině a každé nové přizpůsobení se šířily dál a ovlivňovaly život na celém superkontinentu. Proto bylo triasové období, které následovalo po perijském vymírání, obdobím experimentování. Svět byl plný ekologických mezer a evoluce se je snažila rychle zaplnit. Malí synapsaidy, kteří přežili na okrajích starého světa, se rozmanitili do nových forem, z nichž některé se přiblížily tomu, co bychom jednoho dne poznali jako nejranější savce. Zůstali malí, většinou se živili hmyzem a pobíhali pod rostem obnovujících se lesů Pangaea. Jejich velikost nebyla nevýhodou. V zemi, která se stále zotavovala z katastrofy, byla malost silnou stránkou. Znamenalo to, že potřebovali málo potravy, mohli se schovat před predátory a využívat nespočet přehlížených koutů ekosystémů superkontinentu. Tuto příležitost využili i plazy. Osvobozeni od mnoha svých konkurentů se vyvinuli do ohromujícího množství tvarů a velikostí. Někteří se stali rychlými, bitými predátory. Jiní se stali mohutnějšími a proměnili se v první větší dvojživelné plazy, kteří se potulovali po pláních a říčních údolích Pangaea. Mezi nimi byli i předkové prvních pravých dinosaurů. V této fázi byli ještě malí a relativně nevýrazní, ale měli potenciál ovládnout planetu v následujících věcích. Rostliny hrály v tomto novém světě stejně důležitou roli. Lesy Pangaea, i když se změnily, se opět rozšířily po pobřeží a říčních údolích. Jehličnany si znovu podmanily vysočiny. Vždy zelené jehlice se přizpůsobily sezonním výkyvům klimatu superkontinentu. Semenné kapradiny a psychikady se zakořenily v teplejších oblastech. Jejich robustní formy živily rostoucí populace býložravců. Dokonce i suché vnitrozemí Pangaea podporovalo ostrůvky odolné vegetace. Zelené oceány, které se staly odrazovým můstkem pro život putující přes pouště. Geografie Pangaea také ovlivnila klima planety způsobem, který formoval evoluci. Její rozsáhlé vnitrozemí zůstalo suché a drsné, což vyhovovalo zvířatům a rostlinám, které dokázaly snášet extrémní horko a sucho. Podél pobřeží, kde oceánské větry přinášely déšť, byly ekosystémy stabilnější a bohatší a podporovaly větší komunity rostlin a živočichů. Tento kontrast mezi pobřežím a vnitrozemím zajistil, že žádný jediný druh života nemohl dominovat všude. Z toho evoluce vytvořila specializovaná řešení pro každý kout superkontinentu. Dokonce i velké řeky Pangaea pomohly utvářet její budoucnost. Tyto vodní cesty sloužily jako koridory života, spojovaly vzdálené regiony a umožňovaly druhům šířit se dále, než by jinak mohly. V jejich záplavových rovinách bohaté půdy podporovaly hustou vegetaci a tyto zelené pásy se staly dálnicemi pro migraci. Fosilní nálezy ukazují, že tvorové žijící na opačných stranách Pangaea často vykazovali pozoruhodné podobnosti, což dokazuje, že tyto říční koridory spojovaly celý kontinent jako nitky v obrovské síti.
A přestože byla Panga jednotná, zasela také semena rozdělení. První příkopové propadliny, které ji nakonec roztrhaly, se již začaly formovat. Tyto propadliny vytvořily izolovaná stanoviště, kde populace rostlin a živočichů se od sebe oddělily. Během milionů let tato izolace vedla ke vzniku nových druhů. Každý z nich se přizpůsobil svému prostředí. Každý z nich nesl část dědictví Pangaea. Vliv superkontinentu sahal ještě dále do budoucnosti. Zvířata, která se po něm rozšířila, ranní plazy, savcovití synapsaidy a první praví dinosauři, začaly ovládat nejen Pangeu, ale i menší kontinenty, které se později objevily, když se Pangea nakonec rozpadla. Její lesy a pouště formovaly evoluci rostlinného života, který má dodnes své potomky. Dokonce i jeho klimatické vzory zanechaly stopy v geologických záznamech, které vědci mohou dodnes sledovat. Připomínka toho, jak hluboce tato jediná pevnina kdysi ovládala systémy Země. Stát v této době na Pangai znamenalo vidět svět uprostřed proměny. Jizvy po velkém vymírání byly stále viditelné, ale život se vracel. Zpočátku opatrně, ale pak nezadržitelně. Zvuk větru v jehličnanech, stopy malých plazů v bahně na březích řek a vzdálené volání dravců byly důkazem, že se planeta obnovuje. Pangea byla více než superkontinent. Byla to tavicí pec. Svými extrémy, rozlehlostí a propojeností vytvořila základy moderního světa. Všechno, co přišlo poté od vzestupu dinosaurů po první savce a nakonec až po nás, bylo nějakým způsobem formováno zemí a klimatem této starověké sjednocené země. Po miliony let byla Pangea centrem všeho. Její pouště, řeky, lesy a hory se táhly nekonečně pod jedinou oblohou. Její život se volně pohyboval po zemi bez hranic. Ale i když formovala budoucnost země, první hluboké trhliny se již začaly objevovat. Pomalu, zpočátku téměř nepozorovatelně, se superkontinent, který sjednotil svět, začal rozpadat. Tento proces nebyl náhlý. Probíhal po desítky milionů let a byl poháněn stejnými silami, které kdysi kontinenty spojily. Teplo se hromadilo hluboko v plášti a tlačilo nahoru proti kůře. Otevřely se trhliny, které rozdělily zemi na velká údolí, kde láva vyvěrala z nitra země. Tyto trhliny byly prvními náznaky oddělení, nejranějšími stopami mapy, kterou známe dnes. V oblastech, které se jednoho dne staly Atlantickým oceánem, se objevily trhliny mezi dnešní Severní Amerikou a Afrikou. Zpočátku to nebyly oceány, ale dlouhé, nízké pánve poseté jezery a řekami. Postupem času se prohlubovaly. Voda z Panthalasy se vplížila dovnitř, zaplnila trhliny a vznikla první úzká moře. Na druhé straně Pangai se země, která se stala Indií, Austrálií a Antarktidou, začala pomalu vzdalovat od Afriky, tažena stejnými tektonickými silami. Tyto změny přetvořily nejen země, ale také klima. Jak se Pangea rozpadala, vznikaly nové pobřežní linie a s nimi i nové zdroje vlhkosti. Oblasti, které byly kdysi suché, začaly dostávat déšť z rostoucích oceánů. Velké vnitrozemské pouště, které se táhly nepřerušovaně přes srdce superkontinentu, se postupně zmenšovaly. Jiné oblasti naopak vysychaly, odříznuty od vlhkých větrů stoupajícími pohořími nebo měnícími se pozicemi driftujících zemských mas. Život na to reagoval odpovídajícím způsobem. Druhy, které kdysi volně putovaly po Pangai, se ocitly rozděleny rozšiřujícími se moři a rostoucími příkopovými propadlinami. Populace byly izolovány, odděleny od sebe geografií poprvé za stovky milionů let. Z této izolace se začaly vynořovat nové druhy. Předkové známých rodů, dinosaury, ranní savci a první praví krokodýly se vyvinuli v těchto rozdělených světů. Každá skupina se přizpůsobila nové realitě planety, která již nebyla celistvá. Rozpad Pangaea také změnil oceány. Jak se Atlantik rozšiřoval, stal se novou cestou pro proudy, které nakonec přetvořily klima planety. Panthalassa, kdysi jediný rozsáhlý oceán obklopující Pangeu, nyní začala sdílet svou dominanci s novými moři, která si proklestila cestu do superkontinentu. Tyto změny ovlivnily nejen počasí a srážky, ale také migraci mořského života, otevřely nové biotopy a jiné uzavřely. Na souši doprovázela pomalé oddělení vulkanická činnost. Podél zlomových zón stoupalo magma nahoru, vytvářelo rozsáhlé lávové proudy a měnilo krajinu. Tyto erupce uvolňovaly plyny do atmosféry, což někdy vedlo k dalšímu oteplování planety a způsobovalo dramatické výkyvy v klimatu. Země, která byla kdysi sjednocena pod jediným rytmem větru a počasí, se nyní stávala mozaikou menších světů, z nichž každý měl svůj vlastní charakter. Pro tvory této doby byly změny zásadní.
Dinosaury, které se poprvé objevily, když byla Pangea ještě celistvá, se nyní začaly šířit po driftujících kontinentech a přizpůsobovaly se klimatu a krajině, které se měnily s rozpadáním pevniny. Raní savci následovali podobnou cestu a našli své útočiště v lesích a podél říčních údolí těchto nově vznikajících zemí. Co kdysi bylo jedním propojeným světem, se pomalu rozpadalo a připravovalo půdu pro rozmanitost, která definovala mesozoickou éru. Kdybyste mohli stát na Pangei během jejího dlouhého loučení, možná byste si nevyjádřili změnu z jedné generace na druhou. Země by se zdála pevná. Vsi by se stále táhly až k obzoru. Ty by pokračovaly ve svém nekonečném toku. Ale během milionů let se trhliny prohlubovaly. Moře se rozšiřovala. A jediná velká pevnina se tiše proměnila ve svět oddělených kontinentů, který známe dnes. Nebylo to tolik konec, jako spíše přechod. Pangea dala životu šanci se rozšířit, vyvíjet a mísit způsobem, jakým to žádné jiné uspořádání kontinentů nikdy nedokázalo. Její pomalý rozpad toto dědictví nevymazal. Přenesl ho dál a rozdělil potomky pangejských tvorů do nových zemí a nových klimatických podmínek, kde se budou i nadále měnit a přizpůsobovat po miliony let. Superkontinent zahájil své dlouhé loučení, ale jeho vliv se bude odrážet daleko za hranicemi jeho vlastní životnosti, zapsaný do každého oceánského proudu, každého pohoří a každého živého tvora, který stále chodí po zemi. I když Pangaea již dávno zmizel, jeho přítomnost nás nikdy skutečně neopustila. Kontinenty, které dnes známe, rozdělené oceány rozptýlenými po celém světě, jsou stále formovány jeho pamětí. Jeho hory, řeky, pouště a dokonce i živé bytosti, které kráčí po zemi, nesou stopy té doby, kdy byl svět jeden. Ozvěna jediné země přetrvává v zemi pod našima nohama a ve vzorcích života, které nás vážou k mnohem starší historii. Tuto ozvěnu můžete vidět v samotných skalách. Apalačské hory v Severní Americe sdílejí své starobylé kořeny s horami ve Skotsku a Maroku. Kdysi byly součástí stejného pohoří vstyčeného do výšky, když vznikla Pangea. Jejich vrcholy stály bok po boku, než se od sebe oddělily. Dnes je odděluje Atlantik. Ale jejich kámen vypráví stejný příběh. Jejich vrstvy jsou stále seřazeny jako kousky rozebrané skládačky, na kterou se však nikdy nezapomnělo. Slyšíte to i ve skamenělinách. Tvorové, kteří kdysi volně putovali po superkontinentu, zanechali své kosti rozptýlené od jednoho konce světa k druhému. Stejné druhy raných plazů, stejné rostliny, dokonce i stejní hmyz se objevují ve skalních útvarech na kontinentech, které jsou nyní rozděleny celými oceány. Zůstávají tichými svědky doby, kdy mezi nimi nestálo žádné moře. Když byla země jedinou neporušenou scénou, na které se odehrával příběh života. Dokonce i větry a vody stále nesou stopy Pangei. Velké oceánské proudy, které dnes obklopují naši planetu, mají svůj původ v prvních otvorech Atlantského a Indického oceánu, které vznikly zlomem, který rozdělil superkontinent. Monzunové vzory, které zalévají Jižní Asii a Afriku, jsou částečně formovány polohou driftujících kontinentů, zbytky pohybů, které začaly, když se Pangea poprvé rozlomila a pomalu se rozpadla. A ani život sám na to nezapomněl. Předkové savců, dinosaurů a nesčetných dalších rodů byli všichni formováni podmínkami Pangei. Její rozlehlé pouště zocelily tvory, aby snášely sucho a horko. Její nekonečné lesy poskytovaly útočiště malým přeživším, kteří se jednoho dne stali prvními savci. Její řeky a pobřeží naučili život pohybovat se, šířit se a přizpůsobovat se planetě, kde pravidla přežití byla neustále přepisována měnícím se klimatem a neklidnou zemí. I v našich vlastních tělech, v hluboké struktuře našich kostí a genetické paměti zapsané v našich buňkách, existuje spojení, nepřerušená linie, která sahá miliony let zpět k tomu jedinému jednotnému světu. Ozvěna Pangaea není jen reliktem minulosti. Je to síla, která i nadále utváří současnost. Každé pohoří, které se zvedá, každé zemětřesení, které otřásá zemí, každý posun kontinentů pod našima nohama je součástí stejného cyklu, který vytvořil a zničil ten starodávný svět. Žijeme na planetě, která je stále v pohybu a stále v sobě nese neklidnou energii, která kdysi spojila kontinenty a poté je opět rozdělila. Kdybyste dnes mohli stát na nejvyšším vrcholu a dívat se na Zemi, viděli byste svět rozdělený oceány a kontinenty. Ale kdybyste se podívali hlouběji pod povrch pod čáry, které kreslíme na mapách, našli byste stejný základ, stejný kámen, který kdysi tvořil podlahu jediné země. A pokud budete pozorně naslouchat pomalému skřípání tektonických desek a vzdálenému řevu moře, stále to můžete slyšet. Tiché, stálé echo světa, který byl kdysi celistvý. Pangea zmizela, ale je také všude.
I v horách, které vznikly jejími srážkami, v tvorech, kteří se vyvinuli na její půdě a v tichém, nekonečném driftu kontinentů, které se jednoho dne opět spojí. Země se nepřestala pohybovat. A jak se otáčí a posouvá, nese s sebou vzpomínku na dobu, kdy byla všechna země jedna. Když byl každý horizont propojený a obloha se klenula neporušená nad jediným bezmezním světem. A tak příběh Pangaea nekončí jejím zmizením. Přetrvává v každém pohoří, každém proudu větru a každém živém tvoru, jehož původ sahá až k této dávné sjednocené zemi. Chodíme po zemi, která byla kdysi spojena, dýcháme vzduch formovaný lesem, který ji kdysi pokrýval, a studujeme fosílie tvůrců, kteří se potulovali po světě bez hranic. Pangaea nám připomíná, že naše planeta nikdy nebyla nehybná. Kontinenty se posouvají, oceány se otevírají a uzavírají, klima se mění a život se přizpůsobuje. Co kdysi bylo jedním světem, se rozdělilo na mnoho světů a v daleké budoucnosti se tyto mnohočetné světy možná jednoho dne opět spojí. Země se neustále přepisuje a vše, co vidíme kolem sebe, je pouze kapitolou v příběhu, který začal dlouho před námi a bude pokračovat dlouho po nás. Pokud nám Pangaea něco učí, pak to, že změna je pravidlem, nikoli výjimkou. Přesto je v této změně nepřerušená nit, spojení, které váže svět, ve kterém žijeme, k hluboké minulosti. Když se podíváme na mapu moderní země s rozptýlenými kontinenty a širokými oceány, je snadné si představit vzdálenost a oddělení. Ale pod těmito moři v pomalém pohybu kůry a společné historii vytesané do kamene je země stále jedna. Pangaea nebyla jen místem. Byl to okamžik, kdy se planeta shromáždila do jedné díry. A i když ten svět zmizel, jeho ozvěna je stále s námi, tiše přenášená v zemi pod našima nohama a v neklidném pohybu samotné země. Kontinenty budou i nadále driftovat. Obloha se bude i nadále měnit a vzpomínka na Pangaea zůstane starodávnou připomínkou toho, že náš svět byl vždy větší, podivnější a propojenější, než se zdá.